Zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Zkoumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na tom nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. Tak, opět krásný večer ze Svobodného vysílače studia Plzeň. Já vás vítám u dnešního pořadu, který je jednou za 14 dní v tuto dobu, a to je pořad Zkoumavka. Na tomto pořadu spolupracují dva hosté, kteří se tady už usadili, a především je to Milan Vidlák. Ahoj, Milane. Ahoj, Pavle. Dobrý večer Oldovi i všem posluchačům a divákům Svobodného vysílače. Ano, Milan dnes bude bez obrazu, takže nedá se nic dělat, bude tam jenom na fotce, protože je někde v místech, kde má trochu problém s obrazem. A druhým je Oldřich Lukáš. Oldo, já tě taktéž vítám. Zdravím vás taky všichni a dokonce i posluchačky. Dokonce. Nejenom posluchače. Já jsem řekl jenom posluchače. To už zvládnul kolega. jasně. Tak, tohle to je Olda Lukáš, teď ho vidíte živě na obrazovce. Oldo, zamávej jim, ať vidí, že jsi to ty. Tak, krása. Takže ten je tady z Plzně, tak ty na druhé straně Plzně. Není tady u mě, protože musíme dodržovat ty vzdálenosti, že jo, aspoň ty 2 metry, tak tady není. Tady mám studio maličký, tak bychom nemohli dodržet, tak musí být doma. No, jsme to měřili včera. Jsme to měřili a vyšlo o 5 cm to asi. 5 cm, přesně. No, tak to je průšvih. Takže musíme dodržovat nařízení té vlády, která mimochodem říkala, ještě dnes odpoledne jsem to slyšel, že jakmile překročí množství nakažených u nás přes 100, bude velký problém. To jich bylo 61. Teď už vidím, že je 91. Takže do rána budeme mít problém. No, uvidíme. Takže, vážení posluchači, budeme se muset nějak s tím vypořádat. Samozřejmě ten koronavir bohužel tady nad vším jaksi převyšuje a všechny ostatní zprávy, jakoby nic jiného se nedělo ve světě. Samozřejmě to je vždycky tak. Ale my dobře víme, nebo aspoň Milan Vidlák ví, že, anebo pardon, Milan ne, Olda říkal, Olda ví, že právě pod rouškou tady toho koronaviru se dějí mnohem závažnější věci. Oldo, a ty jsi říkal, že to je přesun právě té americké armády sem do Evropy a na naše, na západní hranice s Ruskem. Víš to, o tom nikde není ani slovo samozřejmě. Takže prosím, zkus o tom něco říci za začátek. Jsou to americké manévry naplánované na duben a květen a jsou největší v historii. Má tam se toho účastnit 37 tisíc vojáků a z toho 29 tisíc je z Ameriky, zbytek členských země NATO. A zajímavý je i to načasování. Teďko vlastně z Turecka se tlačí na Evropu ty 100 tisíce migrantů. Víme, co se tam děje, ale o tom budeme ještě povídat zvlášť. Evropská komise řeší koronavirus, takže teďko s Jourovou údajně už vymysleli, že bude třeba vymyslet někoho, kdo vymyslí tým, který bude vymýšlet, co s tím. Ano. No a to cvičení jako takový, opravdu to bude kolem celých hranic Ruska, dokonce i v Gruzii. A je to náramně zajímavý, má to být opravdu podél těch hranic, ale
oni se dušují, že to jako není provokace proti Rusku, že to je proti bezejmennému nepříteli, asi to proti Kanadě nebo proti někomu takovému. No ale ta síla, která se sem jako valí a co se budou vozit, to je obrovská. Jo. To je taková síla, to ještě nikdy nebyla. No, tak jmenuje se to Defender Europe 2020. Já jsem tady něco našel právě, když se kouknete, počkej, ty to tam nevidíš ještě, když se kouknete na obrazovku, USA do Evropy na cvičení pošlou 20 000 vojáků, půjde o největší přesun za posledních 25 let. Toto je z prosince, myslím, kdy to bylo na Českém rozhlasu. Už to zvedli, jo, určitě. Defender, jak se jmenuje, Defender Europe 20 se to jmenuje, ano. Takže už to zvedli a od té doby prakticky, ano, to bylo, tato zpráva proběhla v médiích 9. prosince 2019, jo. Od té doby jsem nic prakticky, nebo tak nějak od nového roku jsem prakticky nic neviděl, neslyšel. A tady píšou, celkem se teda počítá zapojením 37 000 vojáků. Ano. Ano. Prosím tě, tady je jedna taková zajímavá věc. Tohle to na to zvládne dobře, takovýhle cvičení. Ano. Ale když má poslat pár desítek vojáků na jižní hranici, aby pomohli Řekům, potažmu Italům, tak je to něco nepředstavitelného. Jo? Takže vlastně teď to odnáší Řekové a Italové. Rakušáci už se připravují, Maďaři jsou připravení, Slováci o tom přemýšlejí. No a u nás se píše parta senátorů a různých vítačů dopis, kterým vlastně dělají úplně pravý opak. Jo. No tak co k tomu ještě říci teda, protože ono opravdu se o tom těžko mluví, kde my ty informace máme taky vzít. To je další problém České televize, České bruselské televize, když to upřesním, která opravdu o takovýchto věcech absolutně neinformuje a možná, že se jim to hodí, no právě tento koronavirus na to, aby žvatlali od rána do večera o tom, jak, kde se mají mít ruce a já nevím, co všechno, jak se má kejchat a nekejchat do rukávu a podobně. A na druhé straně prostě najednou se tam tady objeví 30 000 cizích amerických a já nevím jakých vojáků a co? Jako co Rusko jako má držet hubu a krok a říkat si, jo, to je v pohodě, se vůbec nic neděje. Jako, pánové, co vy na to? Oldo, co teda Oldo? Milane, co ty na to, prosím tě? Víš o tom něco, nebo taky tě to úplně obchází, tady ty podle mě velmi důležité zprávy? Hele, tak tohle třeba skutečně jako na to nezbylo místo, protože vlastně nezbývá nikde místo na nic jiného než na koronavirus. To je jako to je asi ta klasika. 24 hodin denně. To je jako by ještě možná intenzivnější, než to bývá jindy, když si vyberou nějaké téma, které je třeba vštěpovat, tak tohle myslím, že jako překonává dosavadní rekordy, protože kdykoliv to vlastně pustíš, tak nic jiného neslyšíš a nevidíš to. Jako, to je opravdu ojedinělý. Ale když to trochu odlehčím, tak teda teď tu máme jako koronavirus, americký vojáky a další migrační. Ano, to je další věc, která se... Takže jako potřebujeme asi silnou imunitu na všech frontách. No, já jenom chci říct, že to je přesně ono toto, jo? Tak to se to běžně dělá, když je potřeba něco velkého jaksi zastřít, no tak se něco vymyslí, dá se tomu naprosto mediální prostor, se tím naprosto zaplní od rána do večera a na pozadí toho se dějou takovéto to, věci. To je pravda, ten princip je vždycky podobný nebo stejný, ale často se to děje tak, že vlastně ta věc, která určuje tu stávající agendu, takže jako je to nějaká jako větší hloupost, jako že to třeba, že se tenhle ten ta pozornost, že se vlastně odvádí často méně podstatnými jakoby věcmi, které vlastně nejsou fakt jako důležité, ale tentokrát bych řekl, že to je trošku jinak, že se jako jiné, že jiné důležité věci překrývá
také důležitá věc, nebo minimálně jako důležitá těmi dopady, které vlastně má a které hlavně bude mít v budoucnu. No, to už je jiná věc samozřejmě, ty dopady toho koronaviru vlastně, ale jeden z těch dopadů toho koronaviru vlastně může být i ten přesun těch vojáků jakýsi, jo. Samozřejmě může to být i toto může být skutečně taková věc, která to má zastřít, jo. Takže tady je vidět i třeba na tobě, který jsi jako novinář dobrý, protože vydáváš už léta ten časopis Šifra, a přesto, jak vidíš, úplně na tobě je krásně vidět, že tak důležitá věc, jako je přesun těch vojáků, tě úplně utíká. Co těm ostatním potom, který naopak, jo, ty jiný novináři, který naopak jako k tomu jsou přímo nucení, aby jim to utíkalo. Jo? Takže tady je vidět opravdu, jak to funguje, tento mechanismus celý na ovlivňování prostě myšlení lidí. Oldo, co ty na to? Co to povíš? Je to tak, ale je to zajímavý ten vnitřní rozpor, jo, ta neuvěřitelná rozporuplnost v tom, že dá se dohromady 40 tisíc vojáků ze všech možných zemí a to nikomu z titulu šíření koronaviru nevadí. Jasně, a tady nesmí být ani 100 lidí. Nikde. A tady nesmí být ani 100 lidí, mimochodem, když už o tom mluvíme, tak by mě zajímalo, jak to budou dělat v autobusech těch klubových, který má 150 lidí kapacitu a v metru, do kterého se vejde asi 1500 lidí do jednoho vlaku. Jo? Tak tam by mě zajímalo, jak to budou řešit. Teda. To bude moc zajímavý. No, ale teďko armáda čítající 40 tisíc vojáků, který přiznávají, ale samozřejmě ty budou mít nějaký týl ze svých zemí a v místě, takže tam bude neskutečná koncentrace všeho možného. A ten virus, ten už dneska, jestli se o tom dozvěděl, musí mnout ručičky a radovat se, protože lepší podmínky už mít nemůže. Ano, to je pravda. Hele, když jsi ještě říkal o těch 100 lidech a podobně, tak ono říkají, že když někde v nějaké firmě nebo někdo onemocní nebo je nakažený tímto, no takže prakticky celá ta firma má prakticky zapovinnost ty lidi nechat doma v karanténě a pokud možná jim i platit. Jestli si o tom takto slyšel. Aspoň já jsem to tak pochopil, jo? Ne, pokud to nejsou. No, ale už to říkají z čeho, že jo? No, to je jedno, no. Ale důležitý je, že to bylo v televizi a tak tam byl záběr na ministerstvo financí a prostě na finanční úřady, které samozřejmě, když tam někdo, přímo tam někdo onemocněl na tom finančním úřadu a to se nic neděje. Ten musí běžet. Finanční úřad musí běžet pořád, jo? Takže ten se zavřít nemůže. Jo, oni říkají sice, že jak si oddálí ty daňové přiznání a podobně, se to může až do konce, dneska Šerelová o tom říkala, až do konce června, prý o čtvrt roku, oddálí daňové přiznání a vlastně placení daní. Sice už to nemůže změnit, říkala, ale když to nikdo neudělá, nezaplatí, tak ona z její titul, z její funkce to prostě promine. Jo? Automaticky to promine. Takže to je docela zajímavý přístup taky. Najednou to jde všechno, že jo? Koronavirus stačí a jde to. Jinak by tě bývali za hodinový zpoždění prostě zavřeli, ale najednou to jde. Jak si myslí, že se to vyberou jinde, jo? Jako jinde, no, jako a jindy. Prominou pokutu, ale jako ty to vrátíš zpátky pak několikanásobně. No, nevím. Říká se, že takhle vychází vstříc, ale mě zaujalo to, jak prostě ten finančák, ten prostě musí běžet, jo? Ten se zavřít nesmí, prostě tak. Tady to je ono. To jsou jako ty různý výjimky. Mně se líbí, jak udělají prostě nějaké opatření, jo, že já nevím, že nesmí se jezdit do té Itálie a že a já nevím, karantény a to všechno. Ale je to výjimka. To znamená třeba, já nevím, řidiči kamionů. Na ty se to hold asi neto. Na ty se to nevztahuje. Rozumíš tomu, jo? Je to takový nějaký celý podivný. Jako kdyby řekli, tak co? Sopa od nich můžeš chtít, prosím tě. Teďko se sešli v tom Bruselu ministři zdravotnictví, aby se domluvili, jak společně
zasadit k tomu koronaviru ten rozhodující tvrdý úder, jak ho vymazat z mapy. No a skončilo to tím, že se málem porvali, protože všichni říkali, ne, my roušky nedáme, máme jich málo. Ano. Ty zdravotnické potřeby, takže nakonec to dopadlo tak, vlezte nám na záda, tohle to je naše. A to jsem ještě teďko zaznamenal, neměl jsem to možnost ověřit informaci, že údajně Slováci dostali kontejner s nějakou výbavou proti tomu koronaviru, který oni posílali Číně na pomoc, když se to tam rozjelo. A Čína, protože to zvládla, tak nebo byli snad jeden poslal zpátky. A oni ho štípli hned na hranicích, jak se to v Německu vylodilo. Jo, vy chcete zdravotnický materiál, zapomeňte, chlapečko, zapomeňte třeba hubu, hlavně, že to budou mít Němci zase. No. Je to ukrutná sranda, teda opravdu. Milane, pořád, jak to vidíš ty prostě celou tu aféru s tím koronavirem? Já vím, že když zase začneme říkat, že to je prakticky chřipka povýšená prostě na něco, co má zastřít jiných tisíc věcí a co má prostě něco způsobit ve světě, tak mnozí lidi budou říkat, že to bagatelizujeme do více všechno a tak dál. Ale co si myslíš? Já pořád jsem na tom, že to je prakticky obyčejná chřipka, protože když si porovnáš ty čísla mezi běžnou chřipkou, úmrtnost na běžnou chřipku a tímto, tak pořád ta běžná chřipka je na tom ještě hůře. No, to jsou různé vlastně věci, ale jenom jak ještě jsi mluvil, Pavle, o těch různých výjimkách, tak docela vlastně zajímavý opravdu ten kontrast, že nemůže jít 100 lidí, víc než 100 lidí do divadla, ale můžeš je do Itálie, ale vojáci, mezi kterými se určitě nikdy žádné viry nešíří, tak ti můžou jezdit. Po Evropě to je jedna věc. Mm-hmm. A druhá, že třeba došlo k další výjimce, že do Prahy přiletělo z té Itálie, vlastně z Itálie, která je celá v karanténě, tak přiletěli na basketbalový zápas přímo z té ohrožené oblasti, tak přiletěl basketbalový tým hrát vlastně do Prahy basketbal, ale oni se měli ubytovat v hotelu Diplomat, ale ten hotel, když zjistil, odkud jsou, tak je odmítl ubytovat a to utkání se vlastně nakonec nehrálo, ale oni se normálně přiletěli, protože dostali tu výjimku, takže sem jako letěli zbytečně, teď zase poletí asi zpátky nebo někam jinam, jestli je tam přijmou, tak to mi přišlo docela vlastně komické, když teda ta země byla v karanténě a takže přiletěli na ten basket, který se stejně nakonec nehrál. To je jenom taková vlastně perlička k tomu. Ale k tomu, co jsi říkal ty, tak já myslím, že to jsou dvě jako odlišné věci. To, jaký ten vir je, nebo jaké má jakoby účinky a to, co se děje okolo a to, co způsobuje. Protože když se vrátíme jakoby do minulosti, nebo když si porovnáme vlastně ty různé situace, kdy jde o něco vážného, jako je třeba zdraví lidí, nebo bezpečnost lidí, nebo štěstí lidí, nebo informovanost lidí, prostě cokoliv, co se týká lidí, tak vlastně nikdy to nebylo tak, že by jako právě na lidech nějak záleželo, nebo na tom, co si myslí, nebo co chtějí, nebo co je pro jejich dobro. A teď by mi přišlo zvláštní, kdyby jako tohle bylo jako ta dojemná vlastně péče ze strany všech těch vlád a organizací a české vlády, že jako najednou vlastně jde o to, aby byli jako všichni zdraví, tak se myslí na jejich bezpečí, tak se zavírají vlastně školy při 60 nemocných a tak dále. Takže to mi přijde vlastně jako to na tom to nejdivnější nebo to nejpodezřelejší, aniž bych chtěl hodnotit vlastně ten vír, i když samozřejmě nemyslím si, že by měl taky nějaký jako dramatičtější průběh než chřipka, ale rozhodně dramatičtější je to, co se okolo toho děje. To je druhá věc, a to nejdůležitější právě je, jako co tím vlastně básník chce říci, jako proč tyhle ty manévry se dějí a kam to povede. Protože kdyby opravdu vlastně jako šlo jako čistě o lidi a o jejich zdraví,
tak by se určitě nikdo takhle nenamáhal a určitě by se takhle nenamáhala ta média, protože vždycky vlastně mluví jenom o tom, o čem jako mají mluvit a co sleduje nějakou jako agendu a nějaké jiné věci. A tady si myslím, že teď teprv se to začíná vlastně ukazovat, o co jde, protože celou tu dobu, jako my jsme třeba mluvili o tom v minulém pořadu, že to je umělá panika a že to pomohlo hlavně rozhýbat kšefty a že ten únor, který bývá obvykle slabší, tak že se vyrovnal skoro předvánočním tržbám. Takže jako by to splnilo tenhle ten účel, ale pořád jako jsem nevěděl nebo nechápal nebo nebylo z toho jasný, jako jaký další to má jakoby smysl. Mě toho, že vždycky se na tom jako viděla, ale jako nebyl to jediný důvod a teď teprv, jako když vlastně ta opatření nabývají na síle, tak teprv to začíná jakoby se rýsovat vlastně o co tady jde a myslím si, že to fakt jakoby bude mít daleko sáhlé dopady a že prostě to úplně sejme tu světovou ekonomiku nebo jakoby srazí. A teď jde otázka, jakoby co, proč se to děje a co bude následovat. Já myslím, že to je celkem jasný. Teď právě se tady koukám a dozvídám se, že dnes vlastně ta Světová zdravotnická organizace vyhlásila už pandemii koronaviru. Jo? Takže pandemie to už je to nejvyšší, co je. Na jakém základě ještě nedávno, je to tak 14 dní, tak to po nich taky chtěli. Nevím proč, co se jako mění v tu chvíli. To možná by si věděl ty Milane nebo ty Oldo, já nevím. Ale tenkrát říkali, ještě není ten správný čas na to vyhlášení ty pandemie. No tak mi to tak přišlo, že říkají, no tak dobře, no tak počkáme si, až se to všechno sesype a pak teprve to vyhlásíme, protože to je ten hlavní smysl celé té akce, prostě, aby se ten systém sesypal. On už byl totiž neudržitelný. Ano, takže teď jde o to, že se to na něco svede. Já jsem to říkal už minule, říkám to pořád. Ty světové elity, kdyby se to sesypalo bez přespění nějakého takového koronaviru, no tak všichni by řekli, no jo, tak teď to vidíte, jak jste byli neschopní, sesypalo se to. Takhle budou zase dobrý. A zase budou zachraňovat svět, jo? Protože za to přece nemůžou oni, ale koronavirus. Takže takováto nálepka se mu dala, koronaviru, a ten má udělat tuto úlohu. Podle mě asistovat při sesypání, nezbytném sesypání té světové ekonomiky a toho světového systému globálního, tak přitom má asistovat ten koronavirus a má se to na to svést. No a samozřejmě se ten sveze i ta Čína, která jim možná trochu teď, ale trochu vytřela zrak, jak se říká, tím, že se zpamatovává velmi rychle. Jo, a s tím asi taky dost dobře nepočítali, tak uvidíme. Někdo nám tady volá, takže je to pořád interaktivní, já to vezmu a pak se k tomu vyjádříte samozřejmě, pánové. Tak, v první řadě vezmeme telefon, hezký večer, kdo pak nám volá? No Lenka. Hezký dobrý večer, paní Lenko. Tak vy mi vynadáte, už to vidím. Ježíš, že to zase zlehčuju. Celý koronavirus. No, už to se tak? Bojte, pane Hlávko, už se bojte. Už se bojím, protože od vás nemůžu čekat nic jiného. Povídejte. Je to už ve vysílání? Samozřejmě, už jsme ve vysílání, já jsem vzal rovnou. Aha, tak... No, I s tím, jak vyhrožujete, abych se bál. Tak, to tam je taky slyšet. No slyšel. A teď to máte zaznamenaný. to jsem v maléru. Tak povídejte. No, já jsem se vás chtěla zeptat, proč si myslíte, že je to lehčí než chřipka, ten virus? No, podle čísel. No, podle jakých čísel? No, tak přece máme statistiku na chřipku, jaká byla, kdy, kolik lidí, když byla nějaká prostě ta, ne pandemie, ale prostě nějaká taková epidemie, tak kolik lidí onemocnilo, jak těžký to bylo, vlastně, jaký to mělo průběh a kolik jich na to zemřelo. A pořád ta obyčejná chřipka vychází mnohem, mnohem větší čísla než tady to. No já jsem, teda asi neumím počítat, ale já jsem se třeba koukala tady na to Itálii, tam teda máme, asi to jsou starý čísla, jo, asi 630 mrtvých a 10 000 nakažených, tak to je přes 6% vlastně úmrtnost.
No a víte, a to jsou víte, staré čísla, a chřipka má asi dvě, takže to máte třikrát takovou úmrtnost minimálně. No, no ale víte proč? No protože to je tím, že o tadyhle ty lidi vlastně nakažený tím koronavirem, tak o ty je velmi špatně postaráno, protože sami zdravotníci od nich utíkají a nechávají víceméně na pospas. Dnes no byla... já si myslím, že v té Itálii jako ne, že tam se o ně starají. Ba jo, protože dneska zrovna i v té televizi, nebo kde jsem to viděl, nějaká ta sestra tam, odsud česká sestra, která tam utekla, mimochodem ty sestry všechny z té západní Evropy se chtí vracet zpátky, protože to tam nezvládají, jo, a mají s tím obrovské problémy, takže jak tam utíkali, tak se chtí vracet zpátky, tak říkala, jestliže my tu máme prostě člověka, který mu je 40 a druhýho, který mu je 80 a oba dva jsou na tom špatně, dáváme automaticky přednost tomu mladšímu. No, pane Hlavko, ale to se příběžně chřipce neděje. Jako nakonec těm lidem, kteří třeba zemřou, tak je jedno, jestli zemřou, nebo jedno, jako prostě, víte, jak to myslím, jestli zemřou na to, že jim selže nějaký orgán, a nebo jestli teda jim odmítnou nebo jako poskytnou špatnou zdravotní péči, ten člověk umře tak jako já tak. Vím, takže, takže ta smrtnost je prostě vyšší, minimálně třikrát, jo. A protože já jsem neslyšela třeba, že by nějaký lékaři utekli od někoho, kdo má chřipku. Jo? No, no, právě, asi právě. Takže vědí moc dobře, proč oni provodních utíkají. Právě, no právě to je ten důvod, no. Proč je ta úmrtnost toho koronaviru větší, protože od těchto utíkají, kdežto od té chřipky neutíkají. Tak proto je ta úmrtnost toho koronaviru větší. No když tak je vidíte, to že je větší, takže je asi třikrát vyšší no, než u chřipky. Ale z toho důvodu, že od nich utíkají ty doktoři. Ale ne, ale tak dobře, tak nějaký případy třeba jsou, ale určitě to nejsou všechny případy, no. Že by utekli lékaři a sestry. Takže, kdyby tomu koronaviru dali stejnou péči jako té chřipky, tak možná by to ani zdaleka nebylo tak špatný. Ale jako, možná jako by to zdaleka nebylo. No, víte co, jestliže 10 nebo 20% lidí potřebuje tu podporní dýchání a intenzivní péči, tak mě by třeba zajímalo, jestli třeba pánové, co jsou tam jako hosti, nevědí, kolik u nás máme takových zařízení, takových míst, kolika lidem to budeme moct třeba poskytnout, protože jestliže ty hygienici řekli makrele správně, těch 70% lidí, já vím, že to nebude najednou, jo, ale tak stejně těch míst bude asi potřeba hodně a nakonec já furt mám, nebo si myslím, že jak ten člověk umře na to, že se na něj, že prostě tu péči nedostane, že utečou, nebo že ten přístroj nebude, tak prostě ten člověk umře, ať třeba mu třeba na tohle to nebo že mu složí nějaký orgán, ale ta smrtnost prostě bude vyšší, ať z toho nebo z toho důvodu, nakonec je to jako jedno. Jo. No já to vím, jak to myslíte, ale já vám zase říkám, že prostě by nebyla vyšší, kdyby tomu nebylo dan takovýto prostě... Ale vy to nemůžete vědět, tohleto. No, já ale si myslím, že to... v té Itálii, jako že tu péči dostávají, ještě skoro, jako než ty kapacity tam byly naplněný, jo. Třeba tohleto jsou údaje čísla ze včerejška nebo převčerejška. A to ty kapacity tam ještě měly. Paní Lenko, bojíte se nebo ne? Bojíte se? Já vy si myslíte, že panikařím, já nepanikařím. Já prostě chci, aby třeba ta opatrnost předběžná byla maximální, protože já si myslím, že tady honíme prostě jako psa, místo toho, aby jsme byli před ním, protože třeba, já nevím, já nechci zdržovat, ale lidi budou nadávat, ale třeba to, co udělali, že zavřeli ty školy, no dobrý, oni zavřeli školy, jenomže já neměla dneska puštěnou televizi, plno rodičů, ty děti dá k prarodičům. No co se stane, jestliže
si myslí, že to dostanou ty prarodiče. Pro ty děti nebo od těch rodičů, co tam chodí na návštěvu za nima, nebo děti, co přinesou zvenku. Prostě tak je to špatný. A nebo se tam chloubili tím, jak zaměstnavatelé jsou tak úžasní, že umožnili těm rodičům si děti brát do práce. Tak to dítě to nechytne ve škole, ale chytne to v zaměstnání nebo po cestě. Tak to je prostě úplně... já nevím, jako nějaký divný, a nebo třeba ještě to poslední věc a končím. Řetězce u nás do dneška nedělají žádný opatření, konkrétně Tesco, žádná dezinfekce nějakých nákupních košíků, Madel, dezinfekci nemají, pokladní, který vám šahají na všechny potraviny, pak šahají na peníze. Jo, tam by měla mít u ruky dezinfekci bába, nebo prostě podlahy nedezinfikujou, úplně na to prděj, zeleninu nebalej, rohlíky nebalej. A já nevím, jestli je to tím, že ty řetězce patří zahraničním majitelům a možná, že třeba Lidl nebo kdo je německý, teď nevím, jestli Lidl, kde mě zajímalo, jestli ty samé podmínky taky, že se na všechno prděj, mají i v Německu, anebo v Německu si to ošetřej a jenom v českých provozovnách prostě kašlou úplně na všechno. Akorát třeba ten už teda u nás začíná. Paní Lenko, prdět se může, nesmí se kašlat. Ty jsi říkala, že na všechno prděj. Takže to se může dneska, nesmí se kašlat. Jo, no. Pak jsem viděla v Brně nějaký obchodní centrum, tam už teda začaly každou hodinu bába prostě smeje dezinfekcí pás u eskalátorů, u vchodu mají dezinfekci pro zákazníky, kde si každý musí, nebo kdo chce, vydezinfikuje ruce tou neomyvatelnou dezinfekcí. Jako někde už dělají, ale tyhle ty řetězce se mi zdá, co patří těm západním majitelům, že prostě na nás tady úplně kašlou. Jo, oni, jako jsem si to trochu zjišťovala, a oni to nedělají proto, že to nedostali z ústředí ještě neřízenýho. No a kde mají ústředí? V Německu, v Anglii a v těchto těch zemích, jo. Takže, no a těm lidem, ale tady je to nějak úplně zaměstnancům úplně jedno. A ty zaměstnanci jsou tam v tom prostředí, kde je ta klimatizace, že jo, je tam koncentrace lidí, nedezinfikuje se to a ty zaměstnanci jsou tam celý den. Aby to zase dotáhnout domů, že jo? A nebo ty lidi na potravinách. Ještě jste pořád neřekla, jestli se bojíte vy konkrétně. Jestli vás to taky dostalo, nebo ne. Jako, jestli myslíte, že mám doma nakoupenou mouku, dezinfekce a nějakou plynovou masku. Ne, nemám. Mám teda flašku dezinfekce na ruce, ale ještě jsem ji nevybalila, nedala do koupelny. A furt se vyhýbáte ty odpovědi, jestli se bojíte, nebo ne. No tak, když bych tak řekla, že panika je 100%, tak já se bojím, dejme tomu tak 30. Mm-hmm. Jo, protože... To už no, máte takové... Asi tak 30%. Jako, víte co, kdo se nebojí podle mě, tak se nebojí, tak je to blázen. Jo, tak je to blázen, člověk, který o tom, jako o tom třeba, nic neví. A naopak třeba o tom ví mnohem víc právě a ví, že to je právě jenom taková uměle vytvořená panika, kdy o tom Milan i taky říkal. Proč je to vlastně všechno tak vytvořený? Z jakého důvodu? To si ještě musíme počkat. Co se ale z toho vyvine? Ale kdyby, pane Hlásko, ten koronavir tady někdo udělal nebo rozšířil uměle, tak jako zase, ne. Kdybych já to dostala nebo vy, tak mě je to jedno, jak se to sem dostalo. Jako fakt ne, je ne, ten, ne, to se, že to se prostě dostanu. Nebo, a i jako ono už vědí dneska, že třeba to může trvale poškodit plíce, trvale poškodit játra. A jako já takhle bych nechtěla skončit, abych třeba do smrti musela s poškozenýma játrama držet nějakou drastickou dietu. Pořád právě vaše obavy vychází prostě ze špatné predikce, podle mě. Ano, tady nejde o to dostat nebo nedostat, jestli se bát nebo nebát. Já si myslím, že ten strach opravdu tomu vůbec nepřispěje a že není blázen ten, který se nebojí. Ale blázen je ten, který se bojí, podle mě. Ale já se neklepu jak ratlik z toho, no. Ale já prostě, já mám takovej jako strach, který mě třeba donutí, abych, já nevím, si koupila tu flašku dezinfekce a ty ruce si
dezinfikovala. Vy, já si myslím, že vy zaměňujete nějakou odpovědnost každého jednotlivce za zdraví svoje a tím, že třeba nechci nakazit nějaký mé starší, mé rodiče, který už jsou teda staršího věku. A víte proč, paní Janko? Protože to není jenom odpovědnost za vás, ale je to odpovědnost za vaše okolí. Ale víte proč? Protože já to beru jako obyčejnou chřipku a s tím se nikdy žádný cavyky nedělali. Prostě se člověk dostal chřipku, pár lidí na to umřelo, většinou umřelo úplně na něco jiného, protože byli oslabený, je to úplně stejný. Akorát, že teď se z toho udělalo úplně něco jiného, mediálně, a vůbec někdo chce, aby najednou běžná chřipka, jiný virus, který každý rok je jiný chřipky, tento nový virus, aby najednou to bylo úplně něco jiného. Ano, a z toho já vycházím. Proč dělat paniku? No dobře, co je proti čemu, když třeba se budete chovat obezřetně, budete si mýt ruce třeba třikrát tolik, než si myjete normálně a pak se ty ruce třeba vydezinfikujete a budete se vyhejbat třeba, já nevím, kde je hodně lidí na nějakém malém prostoru. Co je proti čemu? Jako komu tím, jako tím naopak třeba vypálíte rybník těm lidem, kteří tady chtějí právě udělat nějakou tu pandemii a tu paniku? Vůbec ne, paní Lenko, to právě naopak podleháte těm jejich vlivům. Vůbec ne právě. Prostě jak no tak podlehne... se na všechno vykašlu a nebudu si mít ruce a budu se chovat jako čuně. No a budu... je to úplně to samé. V okamžiku, kdy přijmete, že to je prostě jenom uměle vytvořená to. Milane, ty jsi něco k tomu chci říct, tak povídej. No tak snad přece nezačnu mít ruce, protože někdo mluví o pandemii, snad si mají ruce pořád a po každý. No přesně tak. No. A nejsem čuně nikdy ne. No přesně tak, jako no. To je právě... A vy si je třeba normálně dezinfikujete, pak se třeba pomažete nějakou dezinfekcí normálně. No, když si nemůžu třeba umít ruce a jsem někde na cestě, tak samozřejmě mám antibakteriální gel, protože nebudu jíst těma rukama, kterýma jsem šahal na ostatní věci. A když jsem doma, tak si je úplně důkladně myju před vším, před jídlem, když přijdu domů, když odcházím doma, pokaždý si je myju důkladně mídlem a to samozřejmě stačí. A jako tak to samé jste vy, ale plno lidí to třeba, plno lidí to nedělá. Já to zase ne, ale třeba, když jdete do krámu, nebo plno lidí jde do krámu, že ho jde vybírat rohlíky, tady a než jde do toho krámu, tak před krámem si ty ruce nevodezinfikuje a potom tam šahá na potraviny. Vy to asi taky neděláte, že jo? Ale když je... Hlejte, no, ale já vám to chci říct, takováhle nákaza, samozřejmě, tak by to asi mělo dělat, ne? Ale ta nákaza je jenom pojmenovaná jinak. Jinak je to úplně stejný. Děje se to tady pořád. Jenom je z toho něco, je to zveličený. Podle všeho to tak vypadá skutečně. Ukáže se časem, proč to tak bylo udělané. Uvidíte za chvíli. Ono se to ukáže. A ještě k ty mytí rukou, ty hygieny, všelijaký, jak vy tady říkáte, oba dva. Víte dobře, že naše opálení spolu občané, že ty té hygieně zrovna moc nedají. No to, Pavle, promiň, ale to vůbec nesouvisí s nima. Chci jenom říci, že se jich prakticky nic netkne, žádná nemoc. Jo? Já si myslím právě, že taková naopak ta přehnaná hygiena, že jaksi utlumuje nebo tak trochu ničí tu imunitu toho systému, toho organismu. Že jo? A ten organismus prostě není schopen vyvinout si tu imunitu. To byste mohli říct, nebo já bych mohl argumentovat s tím, že takový očkování vlastně je špinění toho organismu, protože tam se dávají přesně ty viry nebo bakterie nebo to, na který si má tělo vytvořit vlastně tu imunitu, že jo. Takže to je jako, když si nemají ruce. To je něco podobného. Jo, je to velmi podobný z principu. Já nevím, Oldo, myslíš, že úplně kecám, nebo je to tak? Hlavně to no, jsem vůbec... My tady řešíme věci, které my tady mícháme hodně věcí dohromady a tím pádem je jenom na úhlu pohledu, z kterého se na to dívám, jestli to je a nebo není pravda. Je důležité, z čeho vycházíme v současné době. Samozřejmě přirozená imunita opravdu funguje na principu tom, že od mládí se setkáváme s přirozenými nepřáteli, ano. Který do toho organismu vnikají.
Ale v tomhle případě, kdy ten virus je, a to už je asi mimo vší pochybnost, laboratorně upravený, tak se dostáváme na pole tak trochu neorané, protože na virus, který má, jak oni tomu říkají, můstky, které jsou podobné nebo dokonce identické, jako má ten... SARS nebo HIV nebo takový. No, tak už pro ten organismus ta role je trošku jiná, protože na tohle on není připravený. Takže tam skutečně roli hrajou svědomitý a odpovědný využívání všech, zejména preventivních záležitostí. A ta Čína se s tím vypořádává takhle úspěšně proto, že oni zavedli naprosto nemilosrdnou prevenci, o které si tady ani neumíme představit, jak to funguje. Já se tím trošičku teďko zabývám, tak jako tam nejde, aby si vlez do autobusu, ne, nejdřív si tě změří, jakou máš teplotu. Ten autobus je vydezinfikovaný, přijede na konečnou, tam už stojí další, zase všechno projedou. To je prostě prevence nepředstavitelně důsledná. A díky tomu slaví ty úspěchy. A ty si proti tomu dej, co udělala Evropská komise, respektive Brusel, jako prevenci. Neudělali vůbec nic. Když Itálie žádala o pomoc, že se to tam rozrůstá do pandemie a chtěla nějakou pomoc, tak jí v podstatě se na ní vykašlali. Hmm. A co je paradox, že dneska Čína vyhlásila, že Itálii přijde na pomoc a začnou jim tam posílat různý tyhle ty věci, pro ten boj s tím virem důležitý. Takže teď se dostáváme paradoxně do situace, kdy členský stát Evropské unie je naprosto bezbraný a Evropská unie, místo aby mu pomohla, tak se stará sama o sebe. Ti poslanci jsou naprosto chromí, tupí, já vůbec nevím, nemůžu najít správné slovo, abych kvalifikoval tu jejich neschopnost. No a tak Čína, která vlastně by měla být nejvíc postižená, tak jim teď jde pomáhat. Poslední poznámka, ta úmrtnost tohle viru je opravdu trochu jiná. Já jsem se díval na poslední statistiky z toho WHO, z té zdravotnické organizace mezinárodní, která jinak funguje spíš, kdo dá větší úplatek, tak tomu ty statistiky dají, ale tomuhle docela věřím. A oni tam říkají, že ta úmrtnost je až do 10%, podle toho, jaká kategorie lidí to je. Samozřejmě jsou to ty starší, ale pak lidi, co třeba mají diabetes, kardioproblémy nebo dýchací problémy, takže tam se ta úmrtnost pohybuje od asi, podle toho, co to je za skupinu, od těch 2 do 10%. A to už není málo. Mm-hmm, jasně. Tady jenom momentík, já jenom řeknu, tady vidíte, vy když se díváte na televizi, tak vidíte tabulku, jak je to s těma jednotlivými státama, kolik je tam v první řádce, kolik je na prvním sloupci, kolik je nakažených, kolik umřelo lidí a kolik je vyléčených. A vidíte, že ta Čína prakticky, tam to začíná být velice zajímavý, protože 80 tisíc nakažených, 3 tisíce jich umřelo, ale 61 tisíce něco, 62 skoro, už je vyléčených. Ano, takže tady je vidět, že oni to velmi, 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 už se to tam začíná srovnávat a konzolidovat. Z jakého důvodu, proč, ty říkáš, Oldo, že to je kvůli drastickým opatřením, já no, nevím. Jenom ještě moment, paní Lenko, vy jste pořád na telefonu, oni volají no, ostatní lidé. Já právě to nechci blokovat, možná ještě pár věc teda. No tak, pan Olda mi teda mluvil úplně z duše, nebo on asi řekl prostě kulantně to, co já jsem myslela těma drastickýma nebo jako nějakýma prostě přísnýma opatřeními a přísnějšíma, co by se tady měly dít. Protože to, jak je vidět z té Číny, to je jediná možná cesta, jak prostě udělat to, aby se to tady lavinovitě nezačalo šířit. Jo. A třeba, jak byste říkali, že třeba přehnaná hygiena škodí. Jako já si to taky myslím, jo. Že prostě ty děti potom, když matky jsou prostě šílený a všude dezinfikují, tak pak jdou do školky a všechno chytnou, až na to nejsou zvyklí. Dobře, no. Ale my jsme třeba tak nějak jako za ty léta už zvyklí, máme nějakou imunitu proti těm chřipkám nebo těm chorobám, co jsou tady. Ale tohle je úplně prostě něco jiného. To je jiná nemoc, možná laboratorní vir. Ano.
A my proti tomu nejsme vůbec nějak jako vyzbrojený vnitřně, jo. Takže bychom měli udělat maximum pro to, aby jsme jako zamezili tomu šíření organismus, a tím zbytečným paní Lenko, umrtím. Organismus, když se narodí dítě, tak prakticky taky není imunní proti těmto záležitostem. To všechno získává až v prvních hodinách a prakticky dnech, měsících svého života. Ten organismus nikdy není imunní proti novým věcem. Takže na to si všechno prostě ten organismus musí já najít. Já jsem mluvila ale jako o populaci dospělých spíš, jako která dobře, se pohybuje normálně běžně venku. I populace dospělých prostě pokaždý, když ten virus přijde, pardon, ten novej, tak vždycky je jiný. Ty chřipky je vždycky, každý rok je jiný. A každý rok si na to ten organismus musí vytvořit další a další imunitu. Takže tady není velký rozdíl, jenom v tom, že patrně tady to je vytvořený trochu uměle něco. Takže bude trochu hůř na to hledat tu imunitu, ale najde si ji taktéž. Která chřipka vám způsobí v obou strany zápal plic? Prostě, ať, pane Hávko, řekněte si, co chcete, podle mě prostě je to onemocnění závažnější, jo. Úmrtnost, jak jste tedy mi tam potvrdili, je vyšší a měli bychom dělat ale všechno určitých, proto, určitých, aby těch to lidí nemocných a mrtvých bylo co nejmíň. Víte, tady se to, Olda to řekl správně, určitých kategoriích lidí, určitých skupinách lidí je ta větší. A u chřipky je to samý, ale vlastně pokud by se zavedly ty metody u běžných chřipky, jako se zavádí tady u toho, no, tak by to bylo stejný. Pane Hlavku, můžu se zeptat, kolik vám je let? No, přes 60 už, tak už mi táhne na 62. No tak u vás je to asi ta úmrtnosti ve vaší skupině 8%. No tak a chtěl byste umřít na koronavir? Ale tak jako já určitě vím, že když umřu, tak to nebude na koronavir. Protože ten už má. Ten už jsem dávno prošel možná. Jo? No tak, ale můžete ho dostat po druhý. No, a ta, právě to nevím, tady právě. Je to zvládnost taky. Že, no teď to vyšlo na Aeronetu, že to hygiena jak jedno s makrelou, tak jako a vy to věříte, dělali, že a vy věříte Aeronetu? Když všude říkají, že tomu nikdo nemá věřit, že tam jsou sami dezinformátoři. Ale, no tak to dobře, tak když myslíte, ale jako to říkají i výzkumy z Číny, nebo to vědí, nebo ty Číňani taky někdy to dostali po druhý a ten člověk, který to dostane po druhý, tak to dostane s nás, než po prvý, páč už má podlomenou imunitu a ten průběh má mnohem horší a ta smrtnost je tam ještě vyšší. Jo. Tak to by bylo asi fakt velmi zvláštní. Tohle to by bylo něco nového, protože to většinou nikdy tak nebylo. Taky dvakrát. No tak to jo. To jo, ale pokaždý to je na něco jiného, že jo. No. Na jiný vir. Ty jsi říkal něco ještě, prosím tě, Milane? Ne, jenom, že tohle tady můžeme takhle mluvit prostě 3 hodiny, že jako už asi ano. Bychom měli tak nějak já už končím. Jde o to, opravdu, víte, paní Lenko, já to ještě řeknu takto. Jde o to, z jakého předpokladu vycházíme. Pak jsou z toho různý výsledky. Já jsem dneska o tom přemýšlel, říkal si, to je jako když v televizi řeknou, pozvou si tam ty lidi a pojďte diskutovat o Krymu, o tom, jak byl anektovaný Krym. Ano? A na tom základě se bavte. Ale musí to být vždycky předpoklad, že byl anektovaný. A pak povídejte. Nemůžete mluvit jinak. Takže tady to je taky. Bavme se o koronaviru s tím, že buď je to umělé a je to jako chřipka, a nebo je to něco novýho, něco hroznýho. Jo? Takže to je rozdíl. V každém případě nám vychází jiný výsledky. Takže jde o to, z jakýho předpokladu vždycky vycházíme. Podle toho jsou i výsledky, paní Lenko. To je všechno, co k tomu můžu říci. Vy evidentně jste byla stržená už tou současnou, nechci říct propagandou, ale tím, jak je to vlastně stavěný, vystavěný, už volejí další lidi, tak už uvažujete úplně jinak, než ten, který vychází úplně z jiného předpokladu. Podívejte se, ty lidi, kteří třeba odjeli do Itálie a už se vědělo, že to tam je, tak ty asi přemýšleli podobně jako vy. Ano, jako my tak. Se nemáme čeho bát. Přesně tak. Jo. To je prostě, no podívejte se, ale no dobře, ale u nás asi 90% lidí, kteří jsou nemocní, anebo kteří nakazili někoho jiného potom,
tak právě byli v té Itálii no, a chovali se jako vy. Je to jako běžná chřipka, no. No protože všichni, a ten jeden mají... chlap, co přijel z Itálie, nakazal tatínka, no. Který je v vážném stavu na intenzivní no, péči. A kdyby se ten synáček choval odpovědně a seděl no, na zadku nebo jel do Krkonoš, tak by ten dědeček, tak se to nemuselo stát. Tak by ten dědeček nebo to, tak by dostal běžnou chřipku a pokud má nějaký indispozice už tomu, no tak by umřel tak nebo tak. Jo, hele, to já už bych z toho byla taková něco jako manželská hádka. Já už radši budu končit. Dobře, volej ostatní lidé. No, to je, říkám, předpoklad je důležitý. Tak jo, mějte se hezky, naschle. Taky, hezký večer. Tak, máme tu ještě další telefon. Já ho teda vezmu, ale musím dát také slovo samozřejmě vám, ale ten telefon ještě vezmu, ten už volá dlouho. Takže hezký večer, jste rovnou ve vysílání, prosím. Tady, dobrý večer, tady je Ilona. Já bych se chtěla zeptat pane Hlavko, ano. aby mi paní vysvětlila, kde si mám koupit ten dezinfekční prostředek, když Babiš má jenom čistě pro nemocnice a tak dále. Ona tu pořád operuje s čistýma prostředkama. Já vám rozumím, ale zase vycházejte z toho, že to je běžná chřipka, chovejte se tak. A bude to všechno v pohodě. Kdyby se všichni tak chovali, nic se nebude dít a bude všechno v pohodě. Ale já vím, tak. Jenom že ona operuje pořád. No já vím, no. Že dělá si s nás blbce ta paní, nebo co? Ale ne, ono to myslí dobře, akorát prostě už tomu podlehla hrozně, no. Ale jinak já jí to neberu, samozřejmě podlehla tomu, no, má strach, to když to nepřizná. To nedostane koupit, nic? No, tak já nevím, proč tu také pitomosti vyklada. Dobře, děkujeme, nashledanou. Tak, no, tak mám další telefon, ale já musím chvilku taky, nezlobte se, musím taky dát slovo našim hostům, nebo by se snad nedostali vůbec ke slovu, takže já to na chvilku přeruším, ty hovory, vyjadřete se, pánové, Milane, nejdřív asi ty, teďko, prosím. Otázka je teď k čemu, protože teď no. Se tam smíchalo tolik věcí, že já vlastně už vůbec jako nevím, takhle, jako, o čem teda já to zkusím baví. Já to zkusím trošku. Já jako zkusím to, nějak prostě já, moderovat. Ale mě jde o to, jestli opravdu mám, jestli uvažuju správně, když říkám, že je důležitý, z jakých předpokladů se vychází. Jo, na to mi zkus odpovědět. Ano, samozřejmě to je vždycky důležitý. A teďka prostě to, jak tady vlastně bylo ukázané, jak paní Lenka vlastně argumentovala, tak to bylo přesně vlastně to, co se řeší od rána do večera v těch médiích, ale vlastně neřeší se to důležitý. To znamená, k čemu je tohle všechno vlastně dobrý. Protože když se budeme bavit čistě vlastně o tom onemocnění, tak teď to řeknu hodně drsně, ale o to vlastně vůbec nejde. Ano. Protože to je jedna z variant, v podstatě je to jako jedna z variant chřipky a asi je teda nějak upravena, protože se chová jinak. Například malí děti se skoro vůbec netýká, tam je mezi těmi nakaženými třeba jenom 1%. Potom vlastně mladé dospělé populace, tam je to jako v podstatě silnější rýma a na koho působí nejvíc jsou seniori nad 60 let, tam je asi 80% těch nakažených podle těch vlastně čísel a nad 70 let tam je taky vlastně velké procento těch nakažených a samozřejmě tím pádem vlastně i ta smrtnost je v té kategorii vyšší. Ale zase, když třeba ta epidemioložka jedna z Milána vlastně to srovnávala v těch začátcích, tak vlastně oni sice řeknou počet těch obětí a oni vlastně pořád říkají, že umřeli vlastně na koronavirus. Stejně jako se obvykle říká, že zemřeli na chřipku. Ale to není přesné, to vám vlastně přispívá k tomu vytváření té paniky. Přesně. Protože když vlastně mezi těmi třeba prvními 12 mrtvými v té Itálii
A myslím si, že se to teď taky tolik lišit nebude, jenom už se nedají sledovat jakoby individuálně ty osudy nebo ty příběhy. Tak tam byli prostě lidi nad 75 let, kteří měli vlastně rakovinu. Jednoho tam přivezli po infarktu a takhle vlastně by se dalo jakoby pokračovat, což samozřejmě neznamená, že se to zlehčuje, nebo že vlastně ti starší lidé, jakoby, to je jasný, že se vlastně toho bojí, ale chci jenom říct, že prostě pokud vlastně mám rakovinu nebo jsem po infarktu, tak vlastně mi hrozí, že zemřu v podstatě na jakoukoliv. Ano, přesně tak, protože jde o chemoterapii třeba, že jo? Chemoterapie úplně tak, ničí jako imunitu, totálně ničí imunitu a tam je to proto úplně jasný, že jo? Tam ta imunita není žádná, tam to je jasný. Ale to úplně není argument, jakoby proto, že by se to dalo nějak jakoby zlehčovat. Ano. Spíš ale to, že se prostě musí vlastně racionálně vycházet jakoby z těch údajů, jako ne, že ta smrtnost je prostě nějak jiná než u chřipky, ale prostě ten virus se chová jinak u různých kategorií lidí, takže je trochu jiný. Mm-hmm. Ale jako není to tak vlastně výrazně jiné, aby se kolem toho vlastně děly tyhle ty manévry. A já si myslím, že teďka je vlastně 10 hodin, že v té druhé části, že by možná bylo zajímavé se právě bavit jakoby vlastně o těch třeba opatřeních, o tom vlastně, kam to vede, protože paní Lenka tam vlastně zmínila jednu velmi důležitou věc. A to bylo to, že ona vlastně argumentovala tím, že by se měla udělat nějaká vlastně drastičtější opatření, aby se vlastně zamezilo šíření toho viru. Ale pojďme si říct, co se děje a co se bude dít, když se taková opatření opravdu zavedou. A tam si myslím, že je jádro pudla a tam si myslím, že to celé vlastně míří, celý ty manévry, které se dějou, tak nesouvisí vůbec se zdravím lidí, protože o lidi tady nikdy nešlo. Ano, souhlasím. Milane, já teď teda uděláme předěl, já pustím písničku, jednu písničku od kapely Hortel, tam dám standardně, a potom teda opravdu rozjedeme to, co by se asi tak stalo, kdyby se udělali takovéto opatření. Ono na ně stejně dojde, protože ono už se to děje, ono na to stejně dojde. A to si myslím, že je ten úmysl, co vlastně to mělo způsobit. Ano. A to je ten začátek, o čem už jsem mluvil asi někdy v lednu, když to začalo. Ano, že uvidíme, až tak v březnu, uvidíme, co vlastně se z toho vyklube. A ono se z toho klube docela dost, takže to je přesně ono. Tak dáme jednu písničku z kapely Ortel a pak pojedeme dál. Vy volejte, vážení posluchači, až po této písničce, ano, prosím. Všechno, co chceš, můžeš získat, budeš tu spokojený. Svině za kamarády lehce spískat, seš ten vyvolený. Rozumí druhých, tlačí se ti do hlavy, navždy zatracen. Je ten váš život bez cti a odvahy. Falešnej svět, co nejfalešných lidí. Falešnej svět, co do huby si neví. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to sresta. Nenávist duše, na místo snažení, plivání je tu jedna. Strojený úsměvy, na oko mračení, snaží je tady krás. Než něco tvořit, natož pak hodnoty, necháváte se z vás. Hníte si blaze, v tom pahně z prostoty. Falešnej svět, plnej falešných lidí. Falešnej svět, co tu huby si nevidí. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět,
karma to strestá. Falešnej svět, plnej falešných lidí. Falešnej svět, co do huby si nevidí. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to strestá. Je to falešnej svět. Tak, jsme tady zpátky. Já jsem tady měl teďko hovor ještě s paní Lenkou. Pokud prý ta posluchačka, co volala a neví, kde má koupit ty rezervační prostředky, tak paní Lenka by jí prý poradila. Ale já teďko neznám ani číslo na tu paní, která volala, ani na paní Lenku vlastně neznám, i když znám trošku, ale on se to tady tak střídá, že ne, prostě já nemůžu dělat takovýhle zprostředkovatele. Prostě to nejde takhle, to bych se z toho zbláznil už. Já mám jiný starosti tady teď při vysílání. Takže fajn, pánové a posluchači, no tak volá ještě jeden posluchač, tak já ho vezmu ještě a potom už se dáme do toho, o čem jsme se chtěli bavit. Takže jste ve vysílání rovnou, prosím. Dobrý večer. Paní Jana, hezký večer. Já bych k tomu, co bylo tady řečeno doposud, tak bych řekla, že každý posuzuje tu situaci ze své pozice. No, vychází z nějakého předpokladu. Osoba, já už jsem starší osoba, mám kardiologické problémy, mám astma a mám kdeco. No tak pro mě jakákoliv chřipka rovná se smrt. Přesně, přesně. A je jedno, jestli to je koronavirus tak, nebo běžná chřipka. Tak, přesně, tak, jak správně řekla paní Lenka, předběžná opatrnost. Když mi to nedokáže zajistit stát, musím si to zajistit sama. Když je takový období, chřipek začíná, nelezu do kolektivu lidí, kde je více jak dvě osoby. S tím souhlasím. To znamená, že žádný takový nějaký, že pojedu někam tamhle, třeba na váš sraz, i když bych tam měla ráda, ale ze zdravotních a rizik to nedělám, prostě ze zásady to nedělám, protože většinou se to je v předjaří nebo ještě v zimě, nevím, jaký jsou tam podmínky, jestli to tam bude vytopený, kolik tam bude lidí, jestli tam bude, jo, prostě vždycky ty rizika zvážím dopředu. Jasně, paní Jano. Dobře. To je na každýho věc. Určitě, souhlasím. A je úplně jedno, vy jste chtěla říct, že úplně jedno, jestli to je. Předběžná opatrnost, co řekla paní Lenka, je naprosto správný termín. Ano. A teď chci říct jinou věc. Jinou věc chci říct. To, co to přinese, co je zajímavé, co jsem postřehla, no tak přichází o práci a chlebíček lehkoživky. Lehkoživky umělci všeho druhu i neumělci. Taky se pěkně, pěkně čertí, co, pan Hrušinský, no, že? No. Tak to je zajímavý. Takže odstříháváme tyhle ty pijavice, že bych to takhle řekla, nechci říct, že všichni umělci jsou pro mě pijavice, to ne. Já zbožňuju lidi, kteří vytváří klasickou muziku, hrají na housle a podobně. Jo, to zbožňuju. Jo, tak asi takhle, abych to uvedla na pravou míru, nebo skuteční herci, a ne ty, co si myslí, že jsou herci. Jo? A samozřejmě stát nebude mít peníze v souvislosti s tou obchodní válkou, která vypukla minulej pátek, tím, že OPEC prostě tlačil na Rusko, aby snížili těžbu nafty, oni to odmítli, tak vidíte pokles, nafty je víc, v surový nafty na trhu, tak poklesla cena, že jo, rozkmácelo to trhy na všech stranách, jak ceny zlata, tak ceny i kovů, rozkmácelo to burzy, což je velice zajímavý. A chytrý lidi teď ví, je pro ně příležitost. Teď nastává velký přesun majetku a kdo je nachystaný, tak vydělá.
To je další věc. No a ty další věci, které přijdou, tak to se dozvím od vás. Ráda si to poslechnu, zatím mě víc nenapadlo. Dobře. Takže děkuju. Jenom paní Jano, příště, ano, až bude setkání Svobodného vysílače, mělo by být v Slovensku, v Bojnici, ano, nebo Bojnicích, teď nevím, oni říkali, že to říkám blbě, teď nevím, jestli je to Bojnice nebo Bojnicích, dobře, v každém případě, a bude to venku, a bude to v létě, ano, takže ano, byste mohla přijet. Mohla bych, kdybyste pro mě přijel, pane Hlávka. Já sám bych jel vlakem asi, takže zadat, že byste přistoupila tady v Plzni. No, tak to jo, tak věda. Nechám si to projít hlavou, dobře, pak se domluvíme. To je tak pro zajímavost. No. Tak dobře. Já budu poslouchat, ano? Ano, paní Jano, děkuju. No, hezký večer. Nashledanou. Hezký večer. Tak, pánové, a teď jste na řadě vy. Teď prosím, pokud to nebude absolutně nutné, nevolejte teď, aby naši hosté taky dostali prostor, protože prakticky ještě vůbec žádnej neměli a jsou tu od toho. Takže, jaký důsledky to vlastně všechno bude mít, pokud dojde k těmto drastickým opatřením, kteří někteří lidé vyžadují? Co to bude mít za důsledky? Takže, Milane, ty už si to naznačil, já dám takticky slovo Oldovi, protože Olda určitě na to bude mít trochu jiný pohled. Ve výsledku byste se měli ale sejít. Tak Oldo, prosím. No, já nejdřív jdu poznámku. Ta Bojnice, to je skvělý nápad. Je tam kráter s 90-stupňovou vodou. No, vida. Se napájí obrovský komplex bazénů. Tady tam nádherný zámek, dokonce tam byla zoologická, takže Bojnici doporučuju, opravdu je to skvělý nápad. Tak pojedeš taky určitě. No určitě, jo, samozřejmě. Bude to na 3 dny od pátku až do neděle, patrně. No, musím se to rozvědět včas. No tak už to víš teď, bude to na 3 dny, 21. června by to mělo být, ten prostřední den sobota. Od pátku do 20. do 20. Tak pojedu rád. Teď jde o to, jak to dopadne tady s tou mání kolem koronaviru. No. Druhá poznámka jenom, a pak už se k tomu vrátím, je, že skutečně tenhle koronavirus má takový nepříjemný specifikum, že většinou to končí tím oboustranným zápalem plic a dokonce dochází k tomu, že zjišťují, že ty dýchací přístroje tak svým způsobem dělají víc škody než užitku, protože oni ten hlen nadspou do těch mikrosklíků, nebo jak se to jmenuje, nejsem doktor, takže ten prostor, kde se přes nějakou tu osmózu nebo jakým způsobem se to děje, vyměňuje ten kyslík, tak se ucpe a nefunguje to. Teď zjišťují, že teda musí nejdřív odsávat vždycky a pak teprve dejchat. Tak a to jsou ty poznámky. A proto možná teď je k dispozici. Já jsem se tomu divil, když dneska ten ministr zdravotnictví říkal, že nakoupí dalších 120 přístrojů tady těch dýchacích, jo, s tou nucenou ventilací. A já jsem si teda říkal, sakra, všude ve světě se tohleto děje teda, a kde by je tak najednou sebral, těch 120 přístrojů? Jo, když nejsou roušky, není nic. Kde by je sebral? No a teďko mi to zapadlo teprve. Ono to asi je k ničemu. Tak proto jsou k dispozici. No ale budou patřičně drahý. K tomu ještě přičti, že jsme léta, aby jsme ušetřili peníze, v nemocnicích rušili lůžka dlouhodobé péče, takže se to všechno, pokud možno, stahovalo do třídenní péče a pak ho pacienta vykopnou. No, jestli přijde opravdu takováhle pandemie, kterou nás tady trošku tak strašej, ale může se to stát, tak kam ty lidi nastrkáme, to nemáme šanci. No pokud si ji vytvoříme, tak přijde prostě, je to na nás, jestli si ji vytvoříme. No. Jo, to je všechno, to je jenom o to, jestli ji tak pojmenujeme, jestli ji tak vytvoříme, no tak to bude, to je jako ze všim. Už se dostáváme na to, v čem já spatřuju, ale myslím, že si to můžu dovolit říct, přínosy této pandemie nebo ano, toho koronaviru. On totiž odhalí řadu slabých stránek. Ano. V první řadě odhalí, že jsme naprosto nepřipravení, mám na mysli my jako stát, na jakékoliv vážnější problémy. My nezvládáme boj s nějakým koronavirem, ale přitom všem možným způsobem podporujeme, aby se vyeskalovalo napětí a šli jsme do války s Ruskem. Ano. Jak budeme připraveni, co budeme dělat v nějaké válce, když jsme schopni srovnat se s koronavirem. Takže to zaprvé odhalí tu zoufalou nepřipravenost
našeho zdravotnictví na jakýkoliv větší plošný zásahy. Potom to odhalí tu degenerovanou strukturu výdajů státu. Stát si už nebude moci dovolit vyhazovat, já nevím, 500 milionů řádově ročně na politické neziskovky, dalších, já nevím, k miliardě nebo kolik je to na divadla, jak paní naznačila. Tak, to jsem chtěl říct, si paní Jana to teď řekla hezky, ano. Dávají představení, které se nedají vůbec nazvat divadlem a uměním, ano. A tak dále. Nebudou se moc podporovat umělci a platit jim přemrštěné ceny za to, že napíšou urážející nějaký nápisy nebo vytvoří sochy, které uráží cokoliv českého, naší historii a tak dále. Na to všechno ty peníze postupně nebudou. Proč nebudou? No protože pokud by ty peníze šly sem, tak nebude na nemocné, nebude na důchody, nebude na školy. Takže to je druhý takový očistný rozměr toho koronaviru. A pak samozřejmě po té ekonomické očistě podle mě dojde ke krystalizaci i v té oblasti sociální, že se ukáže, kdo opravdu pro tu společnost, ať už je to jednotlivec nebo nějaká charitativní organizace, je užitečný a má smysl ho podporovat a kdo ne. Takže ono se říká, všechno zlý je k něčemu dobrý, a já myslím, že tenhle virus nám tohle všechno ukáže. No a potom samozřejmě v důsledku tohohle, co jsem říkal, dojde k tomu, že se ukáže, jak neskutečný lhář, podvodník a protinárodní subjekt je Česká televize a podobná média, že nám soustavně lžou, zamlčujou klíčové informace a že je opravdu největší čas je zrušit. Pokud tedy teďko se začíná volit do té rady pro rozhlasový... Tomu jsme se taky chtěli dostat potom, ano. No dobrý, tak já o tom někomu mluvit nebudu. Takže já v tom spatřuju určitý přínosy, očistní přínosy, sice drastický a bolavý, ale naprosto důležitý přínosy pro další rozvoj společnosti. Protože máli společnost... Smutný možná je, že jsou to ty vedlejší příznaky možná, jo? Ten hlavní je asi ještě někde jinde, na ten určitě narazí Milan. Toto jsou vedlejší, podle mě takové nechtěné kolikrát, ale zaplať pán Bůh za ně v tomto případě. No a na začátku jsem nakousnul to krytí těch dalších akcí, které jsou v pozadí. To znamená, mluvili jsme o tom, jak se přesouvá americká armáda k ruským hranicím. Je tu těch věcí víc. Možná, že to do určité míry může být předehra na urychlení, zrušení hotovostní měny, protože tam jsou bacily, že jo, tam se to drží. No uvidíme, uvidíme. Těch možností je celá řada, ale odkrylo to už teďko hodně, hodně slabých míst v ve fungování Evropské unie, protože, jak jsem řekl, dneska místo Unie Itálii jde na pomoc Čína. Místo, aby Unie chránila své vlastní hranice, když už jde proti nelegální migraci, tak proti koronaviru, tak pořád přemýšlí, jak to ošulit, jak dát Erdoganovi další úplatky, aby je zastavil a tak dále. To všechno odhaluje ten koronavirus v plné nahotě a už se to nedá ukecat. Dobře, super. Milane, tak teď si na řadě ty, teď se můžeš rozšoupnout opět. No, já tolik optimismu nezdílím. Protože, ty půjdeš do těch pravejch to, příčin. Protože se obávám, že tady vlastně, že jako ještě nejsme schopni dohlídnout vlastně ten skutečný důsledek. A to není tak, jak jenom, tam se to netýká jenom toho, co teď říkal Olda, nebo předtím naznačovala paní Jana, že bude jako očistné, že vlastně umělci nedostanou na divadlo, to jako jednak za prvý nejsou všichni stejní a za druhý to se zdaleka netýká jenom tohoto sektoru, ale to se bude týkat úplně všeho, protože ta ekonomika vlastně tuto zabrzdí a vlastně už teď se ta opatření, vlastně když se zakazujou sportovní utkání, tam nemůžou chodit diváci, teď vlastně ty kluby přicházejí o rozpočet. Musíme si představit celý ten řetězec, vlastně kolik v tom pracuje lidí. Bo co se týče koncertů, na to je prostě navázána spousta jakoby lidí, nejen zpěváci, ne herci, ale prostě technici,
pokladní prostě spousta lidí a hlavně vlastně, když se teď zavírají ty školy, tak prostě ty rodiče budou mít obrovský problém s tím, aby chodili vlastně do práce. A teď prostě, když to takhle jakoby půjde a bude víc a víc těch opatření, tak prostě může nastat to, že po ním pak řeknou vlastně ty zaměstnavatelé nebo stát a pak bude skvělá výmluva, protože vlastně nejsou peníze. A že se budou snižovat prostě platy nebo že budou nějaké vlastně částečné úvazky a hlavně, že nastane prostě propouštění. A všechno se to svede na ten koronavirus. No jistě. Takže jakoby konečný důsledek vlastně nebude, že na očista, ale prostě jenom další vlastně transfer peněz od chudých k bohatým. Jo, ale tady to bylo myšleno jinak. To jsou ty vedlejší důsledky, že se ukáže opravdu v plné nahotě takové ty darmošlapové, darmožrouti, který tady na tom parazitují. A ty už se ukazují, ty už vystrkují ručky, ty už začínají křičet, jo. Ten Rušinský, to je typický příklad, jo, z toho divadla. Ten křičí jako bláze, ten ječí a dává to na to prosto nesmyslné souvislosti všechno. Neskutečný. Už i náš slavný Novotný, Pavel Novotný, říkal, že se asi zbláznil, že mu asi jeblo, prej, tomu Rušinskýmu. Tak si všimněte, pánové a posluchači. Ne, jak už i tito lidé, jako je Hrušínský a Pavel Novotný, jak je rozděluje ten koronavir, jak prostě už i mezi sebou, protože tyto lidé vždycky vlastně dává dohromady peníze a moc, že jo, tyto lidi, dává dohromady, to je tmelý. A najednou to jaksi mizí, tady ta vidina toho, jo, takže to je přesně to, co není schopno udržet při, jak bych to řekl, v jednotě alternativu, protože tady ty peníze nejsou v té alternativě, proto tu alternativu skoro nic nedrží. Každý má svůj názor, své myšlenky a je to rozdělený. Tam ty lumpíky, tak ty drží vždycky pohromadě ty peníze a ta vidina té moci. A teď to tam není. Teď se to ztrácí, tato jistota. A jak je vidět, tak mezi sebou se pohádají taky. Tak ono tyto vedlejší účinky nebo vedlejší příznaky toho koronaviru, toho úmyslu, svým způsobem jsou v náš prospěch. Jo? Ale to, co to skutečně asi mělo způsobit, tak to je trochu něco jiného. O tom si mluvil ty. Já si myslím, že to spustí tu celosvětovou krizi, která určitě přijde najednou z ničeho nic a já jsem si myslel, že už teď v pondělí, že to nastane, když spadla ty akcie, když je museli zastavit na 4 hodiny ten Wall Street, co se prý stalo naposled v roce 2008, když začínala ta krize obrovská tam. Já jsem říkal, ano, to byla krize, která se nás ale tak moc nedotkla. Pamatujete si na to, pánové, že se o tom křičelo, ale podle mě jsme ještě nebyli tak integrovaní v těch strukturách jejich západních a proto se nás to tak nedotklo. Když to teď už jsme, naprosto tvrdě. A teď se nás to dotkne úplně stejně jako toho západu. Takže já si myslím, že to spustí tu krizi. A teď bych se vás chtěl zeptat, obou dvou, jen tak pro zajímavost. Má-li někdo na účtech nějaký peníze, na účtech, jestli to je 10 tisíc nebo milion, to už je celkem jedno. Co podle vás je dobrý s těmato penězma udělat? Nechat je tam dál, aby v případě, že dojde ta krize, tak aby ty banky se zavřely a byly nedobytý ty peníze, nebo si je spíš vyzvednout a nechat si je radši doma? Co si myslíš, Milane, ty jen tak pro zajímavost? Hlavně je neutrácet, protože... Nemluvím jsem o utracení, co s nima, rozumím, jestli tam nechat nebo je vyzvednout. Já ti rozumím, ale jakoby já chci jenom říct, já to jako odpovím na to, ale jakoby hlavně je vlastně neutrácet, protože to ještě souviselo vlastně s tím, jak se teďka udělala vlastně ta panika, takže lidi v podstatě zbytečně utratili jako spoustu peněz za něco, co ani nespotřebujou, jenom pod vlivem toho strachu. Takže jako rozhodně si to šetřit a myslím si, že jako banky rozhodně nebudou ty, které na té krizi jakoby tratí. Banky na ní vydělají. Takže bank jakoby vybírat si myslím, že není vůbec jakoby podstatný.
Ale jako když někdo bude klidnější a prostě nechá si samozřejmě stranou nějakou hotovost, tak ať to jako udělá, ale jako na ty krizi nebudou, to nebude krize, na který budou byti byty banky nebo nikdy nebyly. Vlastně, ale ti chudí. Ano, jde o to, že nikdy nebyly banky, protože banky ty krize vždycky programově vytvářely, protože oni vydělají ať na prosperitě nebo na krizi, ano. Vždycky vydělají samozřejmě. Ale jde o to, když nastane ta situace, kdy prostě vznikne panika, opravdu panika, vyvolají to a teď ty lidi prostě začnou kupovat, začnou si vyzvedávat ty peníze, aby si mohli něco koupit a banky udělají stop a najednou nebudou peníze. Jako to bylo, ještě se musíte pamatovat, v tom Řecku, že jo, když byl ten problém, tak tam prostě najednou se zavřely banky, bankomaty se vyply a lidi neměli vůbec peníze k hotovosti. A banky vlastně stoply a nefungovaly po určitou dobu. Jo? Aby o ty prachy nepřišly, tak oni to stopnou hotovo. A lidi nás nezajímají absolutně. Z tohoto důvodu se ptám, jestli je lepší mít ty peníze doma k dispozici, anebo je v pohodě nechat dál v bance. Oldo, jak to vidíš ty? Ty jsi starší přece jenom, máš možná nějaké zkušenosti s tím? No, pro mě je to velmi zásadní problém, protože já žádný peníze nemám ani tam, ani tam. Tak, jasně, ale kdyby si měl, nebo co by si doporučil, nebo co by si řekl, a opodstatně to, nejenom doporuč, ale opodstatně to, proč si myslíš, to je takto? Samozřejmě, tady se může stát cokoliv. Těch faktorů, které tady můžou začít působit ve všech směrech, jsou desítky. Na jedné straně peníze jako takový znehodnotí samozřejmě jakýkoliv proces podobný devalvaci, ať už je to skrytá devalvace nebo přiznaná. Víš, Oldo, prosím tě, já tě zastavím. Já nechci probírat takovéto věci, to je mnohem komplikovanější. Mě jde o to, jenom když něco nastane, jestli je důležitý mít ty peníze doma, aby k něm byl přístup, anebo je nechat bance a věřit tomu, že ty banky prostě vám je vydají, když je budete potřebovat. Jo, toto jenom, nic jiného o tom, samozřejmě, že jsou mnoho jiných aspektů vývojů a já nevím co všechno, ale toto je důležitý pro lidi, kteří nějaký ty prachy mají, co s nima? Samozřejmě, co bychom si nalhávali, pokud jde o banky, tak tady je karta nebo míč jednostranně na jejich straně. Vždycky. My to ovlivnit nemůžeme. Tak. Čili když oni se rozhodnou, nebo je tlak okolností donutí jít s trumfama na stůl, tak se ukáže, že ty jejich takzvané úspory, ten jejich kapitál, je vlastně vzduch, který tam žádný není. Takže v tu chvíli, když se rozhodnou lidi vzít banky útokem a vybírat vklady, tak je konečná. Samozřejmě oni ty potom nemají jinou šanci, než to zavřít a hledat něco jiného a ten člověk se k těm penězům nedostane. Ale na druhé straně, když budu mít hotovost peníze doma, tak je to hezký, máme pod polštářem, ale v zásadě nic podstatného to nepřináší, protože pod ten polštář si nebudu dávat nějaký velký miliony, že jo. Já je teda to říkám, naštěstí nemám. Ale nějaký provozní kapitál si tam nechám. Ale je to volba mezi hodně špatným a ještě horším řešením a já jako neumím na tohle jinak odpovědět. Jo. Když jsem vám mluvil o té očistě, já jsem myslel, že je to v tom smyslu, že to odhalí ty achilové paty a toho hospodářství a to ukáže nám to, kromě toho, o čem jsem mluvil, je to, že zemědělství jsme velmi nepromyšleně zlikvidovali, výrobu jsme zlikvidovali, o bankách jsme někomu mluvili, že vlastně to odhalí v plný nahotě všechny rysy a symptomy kolonie jako takový. A odhalí to, že to, co nás v těch 30 letech potkalo, nebo kterým směr, kterým jsme šli, byla cesta do pekel. A jestli to ti politici a nebo národ, který je volí, pochopí, tak musí zvolit něco úplně jiného a to je často přesně opačná. Takže takhle jsem to mínil s tím, že ten virus nám v tomhle v uvozovkách pomůže. A jinak samozřejmě ten vývoj bude takovej, jak naznačil kolega, to bude zase je otázka, kam až to bude muset klesnout a co všechno se bude muset stát, než začneme
než se postavíme na své vlastní nohy, začneme se řídit rozumem, zájmy, zájmem státu, zájmem lidí, začneme si vážit pracovitosti, vynalézavosti, ty myslím vynalézavosti, jak vybudovat tunel a něco ukrást, ale jak prostě tvořit. A ve chvíli, kdy si začneme vážit lidský práce, tvořivosti, obětavosti, schopnosti nějaké součinnosti, nebo empatie, nebo harmonie, tak ona se ta společnost začne měnit, protože já už jsem o tom tuším párkrát mluvil, tím naším vnitřním postojem, myšlením, emocemi a tak dále ovlivňujeme to, co se tady děje. Takže jako, jestli jsme dlouhý léta říkali, nám Čechům pořád musí být ještě hůř, musíme jít držkou v zemi, než se probereme, tak ta doba, přátelé, přichází. Já si to nemyslím, že jako když někdo padne na hubu, že se probere. Já si naopak si myslím, že se začne chytat toho posledního stébílka, co je, a jemu úplně všechno jedno, naopak se vůbec neprobere a naopak do toho zabředne ještě víc. Ale to je jedno, to je druhá věc. Milane, ty určitě k tomu budeš mít také ještě něco. Určitě si nazbíral mraky inspirací teďko z našeho rozhovoru, povídej. No, tam ještě, co je vlastně jakoby zajímavý nebo nebezpečný, je to, že opravdu víc než jako řešit, jestli bude rozumnější si ty peníze z banky vybrat nebo je tam nechat, že spousta lidí spíš bude řešit, jak splatit ty dluhy, které si nadělali, jakoby ten opačný problém. Protože když třeba dneska jsem se díval na ČT24 na Události, tak tam už vlastně říkali ministři české vlády, že vlastně se bude, že budou jako s bankami řešit vlastně to, odklady splátek, já vím. Co se bude dít, až nebudou moc lidi splácet vlastně tam, ty hypotéky. Tam padla zajímavá myšlenka. Počkej, moment. Tak dobře, no. Jenom, A to si myslím, že je vlastně jakoby další věc, protože on tenhle ten koronavirus je tak šikovný, že on spojí vlastně spoustu jako věcí dohromady a vlastně až praskne ta hypoteční bublina, tak se to vlastně sveze všechno s tím koronavirem. Teď prostě práce nebude. Právě. Propouštění a tak dále, takže to si myslím, že bude jako daleko větší problém, než jestli ty peníze vybrat nebo je tam nechat, spíš jak splatit ty dluhy, protože ty banky si rozhodně neřeknou, jako vy za to nemůžete, tak jako by nic platit nemusíte, ne, oni si vyrobili dlužníky do konce života. Tak, ale tam právě padla zajímavá myšlenka, jo, že navrhnou vláda, že navrhne České národní bance, čili té hlavní bance, že jo, že bude financovat jakési bezúročné půjčky, že bude garantovat bezúročné půjčky, které by si mohli vzít lidé u nějaký, jako nevím, česko-moravský rozvojový, nebo třeba vím, společnosti tam něco hraje, jo. Takže to je zajímavý a ty to budou garantovat, Česká národní banka to bude garantovat a bude to bezúročná půjčka. To je to, o čem já celou dobu mluvím, že to je jediný to, co nás může zachránit. Bezúročné půjčky. A oni s tím přišli teďko. Když jim teče do bod, prostě tak s tím přišli. Průšvih je v tom, že ty bezúročné půjčky nebudou poskytovat ty komerční banky, ale že to zase bude ten stát, dalo by se říct, ano, ten to bude garantovat. Takže ty komerční banky zase se na tom napakujou. Jo? To je to neskutečný, že pořád se nejde do toho kořenu té věci a opravdu se to nezruší kompletně. Že opravdu jeden řekne, tak tady ta banka bude půjčovat bezúročně a pořád už. A šmitec. A to žádný garantování. No, to není v zájmu samozřejmě těch komerčních bank, ale mělo by to být v zájmu státu a společnosti, protože jedině tak se můžeš zbavit těchto zahraničních bank. Že prostě od nich nikdo se nebude půjčovat. Proč? Když oni budou půjčovat na úrok a naše vlastní banka by půjčovala bezúročně. To by bylo ideální stav, ano? To už je ale, Pavle, docela pozdě, protože jako... Tady není nikdy pozdě.
Ne, ale tak mě půjde, ale teď tři čtvrtiny, víc než tři čtvrtiny jsou, lidi jsou zadluženy, tak teď jako jak chceš teď řešit bezúroční půjčky, když všichni mají prostě dluhy. No, já vím, no, ale to je jejich blbost. No, já to říkám pořád, to je jejich blbost, že si ty půjčky vzali. Já vím, že každý řekne, ale to jinak dneska nejde, bez toho bychom se vůbec nemohli ani bydlet, ani založit rodinu, ani nic, ani byt. Neexistuje bez půjčky. No, je to tak. Jenomže vážení mladí, to jste si způsobili sami. Vy jste na to přistoupili, vy jste to tak chtěli, tak to tak máte, nestěžujte si teďko, to je vaše blbost. Ty staří to vědí, že to takhle nemůže jít do nekonečna. Vy to nevíte, způsobili jste si to, máte to, nestěžujte si. Asi tak, Milane, já nemám na to jinou odpověď, bohužel. Tvrdě řečeno, no ale... Bohužel, tvrdě, ale pravdivě, podle mě. Je to tak, bohužel, no, bohužel je to tak. Dobře, takže tady já si pořád myslím, když se ještě vrátíme k tomu, té podstatě, proč ten koronavirus byl takto povýšen, podle mě teda, na takovou to hroznou věc, tak co vlastně, jaký tam byl úmysl? To je to podstatné, dojít tomu úplně prvotnímu úmyslu. Pokud teda budeme předpokládat, že to je uměle vytvořený. Pokud budeme vycházet z toho, že to je náhoda, že to je naprosto běžná věc, tak pak tak to uvažovat nemůžeme samozřejmě. Jo? Takže teď jde o to, z čeho vycházíš ty, Milane. Je to úmysl, nebo to je naprosto přirozená věc a my opravdu proti tomu bojujeme, anebo to je úmysl. A má to něco způsobit. Tyto věci se obvykle nedějí náhodou, ale dalo by se ještě vlastně o tom uvažovat za normálních okolností, ale pak je tady vlastně jedna věc, která v podstatě vylučuje náhodu, a to je to mediální pokrytí. Mm-hmm. Protože kdyby to byla věc, která není vlastně jakoby v zájmu, nebo kterou není v zájmu nějak jakoby použít nebo využít, tak by takhle vlastně ta média jakoby neměla vlastně tu sílu nebo ten zájem v tom, aby jakoby to ještě víc přilévala oleje do ohně. Takže já si myslím, že tím, jak to vlastně probíhá v těch médiích, takže to je prostě klasická jakoby agenda, klasický scénář, že se prostě jakoby něco vymyslí a pak se to jakoby realizuje za nějakým účelem. A to je, že to je vlastně tento případ, protože jako to tak vlastně začíná jako do sebe zapadat, jak říkám, že se na to vlastně nabaluje jako sněhová koule spousta věcí, které se pod to schovají. A jo, člověk si řekne, proč zrovna Čína, proč zrovna jakoby Itálie, co to všechno způsobuje. Jak se třeba teď uvedu jenom jeden takový vlastně detail. Když by to byla jakoby náhoda, jo, tak vlastně nikdo nemůže vědět, že se to stane. Tak jak by vlastně bylo možné, když se až třeba 14krát zvýšila poptávka po nějakém zboží a ty tržby rostly třeba o 800%, jak je možné, že v podstatě nevznikl závažnější problém se zásobováním. To by mě fakt jakoby zajímalo, protože každý, kdo obchoduje, tak vlastně ví, že se odhadují zásoby, ale i výroba vlastně podle nějakých obvyklých množství. A teď prostě najednou by druhé Vánoce a prostě vyprodalo se toho jakoby tolik. Tak jenom jakoby bych myslel tímhletím směrem, kdybych jako uvažoval o tom, jestli to byla nebo nebyla náhoda. To je jedna samozřejmě z věcí. Na druhé straně, o čem tady mluvil Olda, to znamená, jaký to má pozitivní účinky, v tom případě by mohl říct, no vidíte, ale když to má takový pozitivní účinky, tak přece to někdo z těch, já nevím, globalistů neudělal kvůli tomu, aby to mělo pozitivní účinky a vlastně účinky proti ním samotným, že jo. Takže to je náhoda z tohoto se ohledu. No, a já jsem teda říkal, to že to jsou vedlejší pozitivní účinky tohleto, jsou to vedlejší, jo, ale někdo by to mohl takto zneužít, no, povídej. Ale pro ně to má pozitivní účinky, pro ty negativní účinky to má pro
bude mít pro běžné lidi, ale pro ně to bude mít jenom pozitivní účinky. Ale Olda mluvil třeba, a paní Jana říkala, že to má pozitivní účinky i pro tu společnost v tom, že se vymítí prostě ty lehkoživkové a všelijaký tadyhle ty neziskovky a to, protože prostě se ukáže, jak jsou zbytečný a když je opravdu problém, na který byl ten koronavirus povýšen, že jo, na ten opravdový problém, takže se ukazuje, jak jsou zbytečný. Takže to je ten pozitivní účinek. Ne pro ně, jako pro ty vládnoucí a pro ty globalisty, ale pro nás, jako pro lidi, kteří by chtěli to všechno změnit. Tak v tom případě by to nedávalo smysl, že to je nějak jaksi úmyslně zavedený, tento koronavir, že? Ale oni taky nejsou důležitý, tyhle ty lidi. To znamená to, jako když to vemu z toho globálního hlediska, tak prostě to poškodí ekonomiku a tím pádem vlastně jako to poškodí hlavně pracující lidi, kteří vlastně přijdou po práci, budou mít problém, jak splatit dluhy, budou mít prostě problém, jak si vlastně udržet nějakou solidní životní úroveň a budou prostě muset víc pracovat třeba za míň peněz. To si myslím, že jako je ten hlavní jako důsledek tohohle toho všeho, protože když si vlastně vezmeme, kdo už všechno se dostal jakoby do problému, ať už v tom turistickém ruchu, ty služby návazné třeba v té Itálii, tam byl dneska ve zprávách jakoby chlapi, který říkal, že měl za den ve Florencii v restauraci 140 hostů, teď má prostě 20. Ano, to jsem viděl. Někdo nemá žádný. Tak, ale on musí platit pořád vlastně nájem v centru, on musí platit pořád ty zaměstnance. A jak dlouho to vydrží? Moc ne. Co bude dělat potom? Samozřejmě. A takhle to vlastně, to je jak domino potom. Já vím, ale to asi není to, proč to vzniklo, protože, hele, já pořád si myslím, že smysl to dává tehdy, když si uvědomíme, a já to musím ještě zopáknout jednou, jo, protože ono to až tehdy dává smysl, že vlastně tento systém prostě je v hajzlu. Ano, a že se to musí prostě na něco svést, tak to je ten důvod, proč se to vymyslelo, tento koronavir, jo? Že se to na to svede. To, že to má nějaký delší účinky, ať takový nebo takový, to už jsou všechno jakoby takový vedlejší účinky. Někde to je pozitivní, někde negativní. Ale ten hlavní je to, že to museli prostě něco udělat, aby ty lidi se nezbouřili, protože ten systém už dál takhle prostě nemohl. Však takže, jo, ono se to nevylučuje, ale ten systém je prostě nastavený, že může vlastně fungovat jenom tak, že budou prostě lidi jakoby málo vydělávat a hodně utrácet. Já vím, ale on se sesype. No a to je ono. No. A teď si vem, takže se to prostě změní tak, že se prostě jakoby to svede, že je tady koronavirus, že je krize, že prostě není na platy a bude to tak a tak a tak a vlastně jenom se jakoby upraví vlastně ty podmínky a pojede to dál. Ale pojede to dál, přesně. Podmínek, protože ty lidi se doteď měli za horších podmínek. Podle těch všech měřítek jako podle nich až příliš dobře. Ano, a to teďka končí. A to je ten hlavní smysl a úmysl podle mě toho, proč to vzniklo. Toto je ono. Ano. Bylo to prostě neudržitelné, aby se to nesesapalo úplně, aby nevznikl totální světový chaos a průser jako blázen a aby se to nehodilo, prostě pak by se ukázalo, že za to můžou tito bankéři a tito lumpíci, který to takto vedou, tak to udělají takto a ten výsledek jo, bude takovej, že to vlastně oni na tom neprodělají opět. Ne, naopak to vlastně schudne, ty lidi schudnou samozřejmě ve světě mnohem víc a navíc je to udrží dál, jak si v tomto vládnutí, v tomto systému to udrží dál. A to je právě náš úkol, abychom toto odkryli a řekli lidem, takhle to je. A v tom případě by potom nikdo nemohl takhle bláznit, takhle šílet, třeba řeknu jako paní Lenka, která, a tak pardon, paní Lenko, ale jo, kdybyste si to uvědomila, že to má takovejto smysl, že to je úplně v tom je něco jiného, skovaného, tak potom prostě byste se třeba nechovala takto a uvažoval byste úplně jinak. Ano, takže to je to, co si myslím. Co si myslíš, Oldo, ty? Je to tak, nebo v tom vidíš ještě zase něco jiného? No, my jsme párkrát naťukli tu mozaiku světového dění
a dospěli jsme vlastně k tomu, že skutečně tu jakási temná režie v pozadí, která se snaží zredukovat populaci na celé planetě, a jsou to lidi bez svědomí, kteří si přivlastnili svět a myslí si, že nikdy to už jinak nebude. Ale ono to jinak bude, život si cestu najde, jsou tu vyšší zákony života, neskoli vesmíru, který jim všechno jednou vrátí i s úrokama. Ale o tom jsem nechtěl mluvit. Vidím a souhlasím s tím, co říkal i kolega, že to všechno směřuje k nějakým hodně nepříjemným věcem. Takže teďko v podstatě, teď budu mluvit jenom krátkodobě, nemáme jinou možnost, než se pokusit ten koronavirus nebo to, co se za ním skrývá, velmi rychle zlikvidovat a případně odhalit teda to pozadí toho koronaviru. Je to v podstatě jako, já nevím, když potkám v lese medvěda a teď si nejsem jistý, jestli má na mě chuť, tak co udělám, že jo? V první řadě se budu snažit být neviditelný a zkusím se mu vyhnout. To je vlastně ta prevence. No a jestliže se mu nemůžu vyhnout a on se podezřele pohybuje v mých stopách, no tak se ho pokusím nějakým způsobem zaplašit. Když to nepomůže, pokusím se utéct, ale tomu daleko neuteču, protože on je vždycky rychlejší, anebo prostě zmizet, zalézt domů. No a pak už mi nezbyde, než ho zabít. Já se prostě bojím, že i toto může být třeba v omezeném rozsahu alternativa, že ve chvíli, kdy dojde na to, že ty lidi skutečně nebudou moct splácet oni, nejen hypotéky, ale oni nebudou mít ani na nájem, oni nebudou mít na jídlo, tak v tu chvíli ten člověk už nemá co ztratit a stává se velmi revolučním. A pak už stačí opravdu malinká jiskřička a ty lidi ty vídle vezmou a starý dobrý defenestrace se můžou stát zase aktualitou. Oldo, má to jeden háček. Počkej, má to jeden háček, bych řekl. Oni totiž ty peníze, a mají jich mnoho, mají jich hrozně moc, oni je poskytnou tím lidem. Oni je ještě víc zadlužou, ale v tu chvilku řeknou, ale nebojte se, když jsme tady my, na nás koronavirus nejde, my vám ty peníze půjčíme a půjčíme vám je za hrozně výhodných podmínek, ty úroky vám snížíme ještě nic, ještě víc. A ty lidi budou ještě nadšený z toho, že ty bankéři, jo, rozumíš tomu, ale o to jim jde přesně, zadluže. Tohle to je jeden z tisíců momentů, my oni chtějí donutit lidi, aby až jim bude nejhůř, oni řekli, tak tady máte nový světový řád, ano. My vám to všechno vyřešíme, ano, aby se začali pleskat. No ale já bych chtěl jenom říct ještě jednu poznámku, že i když tuhle z toho v uvozovkách medvěda zlikvidujeme, když se zachováme podobně jako v té Číně, tak jako nejsme z toho venku. Kdyby jsme viděli, jaký hrůzný biologický zbraně jsou v těch laboratořích, co se vyvíjí, který mají 100% smrtelnost, tak jako by nám z toho bylo ouvej. Proto já si myslím, že jeden z dalších důsledků tohohle koronaviru by, já teď to řeknu, mohlo, já bych si to moc přál, dojít k nějaký mezinárodní úmluvě. Ona teda je, že se nesmí vyvíjet biologický zbraně. Ano, ano. Ale k nějakému nesrovnatelně tvrdšímu a veřejně kontrolovatelnému systému, který prostě tohleto všechno pošle jednou provždy do nějaký temný historie. Ale zatím tenhle ten koronavirus je milostná předehra toho, co by mohli vypustit z těch laboratoří. To je pravda, ale to taky nebylo úmyslem ty lidi pozabíjet, že oni pořád ještě potřebujou. Jo, takže, no, takže asi tak, no a jako... Maximálně, Pavle, maximálně tím, jak je upravený, tak maximálně jakoby třeba ty starší na ty to působí víc, tak možná jako... Ano, ty už nepotřebujou, že jo, tak ty zlikvidovat, to jasný. Aby nemuseli vyplacet důchody. To je pravda, no. Máme tu další telefon, takže já zase už je čas možná na telefony, takže dopak nám to volá ještě jednou. No to jsem já ještě. Ano, paní Lenka, jsem si to myslel, že se ozvete, jak jsem vás tam ještě zmínil. No, protože to já nemůžu nechat jen tak, já jenom jednu větu bych řekla. Mm-hmm. Už to jde ven nebo nejde? Samozřejmě, už jste venku. A
Jo, já jenom jsem chtěla říct, že je nutný rozlišovat věci, které můžeme ovlivnit a které nemůžeme ovlivnit. Nemůžeme ovlivnit, jak se budou chovat banky, jak se budou chovat vládcové, jak se budou chovat úvěrové společnosti a tak dále. Ale můžeme, paní Lenko, ale můžeme. To právě, že ale, můžeme. No tak jako jednotlivci myslím, ale nemůžeme, to nemůžeme ovlivnit, ale můžeme ovlivnit to, jestli můžeme ovlivnit naše zdraví, naše životy a naše a zdraví a životy našich blízkých, které můžeme eventuálně třeba nakazit. Tak to jsem jenom chtěla říct. Dobře. To je pravda. Ale to je pravda. No, tak samozřejmě, že to je pravda, ale pozor, jako můžeme nakazit čím? Vymyšleným? Ne, ale paní Lenka myslela, že vlastně člověk by se měl chovat jakoby opatrně a prostě tu prevenci nepodceňovat a to je ale v žádném případě, myslím, že, ne jenom v tomto hygiena, případě, ano. A že ta hygiena k tomu to zase důležitá a ne, že na to budou zase všichni dlaba, takže když už to tady koluje, tak prostě jako mít se a prostě jako to říkala i paní Jana vlastně, bejt na sebe opatrný. Dobře, máme tu další telefon, myslím, že to je z Kanady, je to tak, hezký večer? Hezký večer, zdravím vás všechny ponové, ne z Kanady, z Londýnu. Tak z Londýna, pardon. Tak prosím. Ano, jenom si jsem chtěla, no, do paní Lenky máte zlatou trpělivost, aby mohla mít svůj zase pořád. A mám takový dojem, že to je jedna z těch, co dělá velkou paniku. Tady bohužel taky obchody jsou poloprázdní, lidi taky panikují, to všechno má nějaký vyšší cíl. Poslouchám alternativní média v češtině, v polštině, v angličtině. Dneska jsem koukala na pořad s panem Davidem Stílem. Ano. To pan Milan Vidlák asi určitě budete vědět, o koho se jedná, to byl kandidát na prezidenta. To je pan, který tvrdí, že ten koronavirus byl vypuštěný zaměrně jako biologická zbraň. A za účelem by mělo být, aby nám všechny byli nějaký čip pod kůži, eventuálně vyeliminovat. A pak je ještě dnešní zpráva, která oběhá internet taky v třech řečích, co já už jsem viděla, polština, angličtina, a že je to zpráva z Česka, jak se bránit tomu koronavirusu, pokud nějaký existuje. Že neznáší teplo, 26-27 stupňů tepla, že ho zabijí. No ale to by potom, to je podle mě nesmysl, to už jsem tady taky viděl, protože kolik má teplota lidský tělo, kde přežívá? No, jaký máme teplotu, minimálně 36. No tak věda, tak by to prakticky nemohlo vůbec přežít, tak by prakticky vychcípalo automaticky. To je, myslím, nesmysl tohleto, ano? Tak. Ano, tam byl překlep, ten údaj má být opravdu 37 stupňů. 37 tam bylo, ale i tak je to pořád, jako se mi zdá. I tak se mi to zdá nesmysl. Ale když jsem se vás chtěl zeptat, když už tady posloucháte ty alternativy v různých státech, takže existují snad i jinde, ano, takovéto rádia, takovéto weby, jako jsme my, v jiných státech, nebo ne, já vůbec o nich nevím. Je to tak? Samozřejmě. Ano, samozřejmě. Tak to je perfektní. Je toho hodně i na polských, ano. I na internetě je těch v televizi spoustu. Samozřejmě člověk si to jakýmsi způsobem selektuje, tak jako poslouchám vaše české pořady nebo pana Vika, poslouchám pana Fatala, s tím souhlasím. Podle mýho mění aspoň dostáváme nějaké pravdivé informace. Poslouchám z Polska, občas mám takovou chuť, ale... Co existuje v Polsku třeba konkrétně, když to posloucháte? Kolik je tam těch stanic? A o čem tam se baví? Je to podobný jako tady, nebo to je úplně o něčem jiný, na jiné úrovni? Mě by to zajímalo, opravdu mě to zajímalo, tohleto. Když to můžete porovnat. No, pokud to můžu takhle porovnat, tak jsou samozřejmě, dneska se těch televizí udělalo hodně, ale jsou televizie třeba nezáležná, která funguje jako jedna z prvních, přinaše informace nejen z politiky, ale různě mají téma třeba
UFO. Ano. Je, a to, tak jak když najdeme na Aronetu, najdeme třeba chuť, to komu pasuje, co komu nepasuje, že jo. Jsem to má rád, tak si vždycky něco najde, ale často jsou zvaní hosti z ciziny, lidi, kteří jako vidějí, nebo viděli, nebo mají napojení, nebo mají informace z nějakých prvních rukou, jak tvrdí, čemu se dá věřit, protože to se potvrzuje, takže je toho spoustu. Takže tak to, jako... jsem velmi rád, protože já jsem opravdu nevěděl, a pánové, nevím jak vy, věděli jste, jestli vůbec existuje někde v zahraničí něco takového, jako jasně, máme svobodný vysílač a podobně? Já nevím. Toho spousta. Jo, je toho spousta, jo? Tak, tak dobře, tak to je úplně krásná informace, já z toho mám velkou radost. Skvělá informace pro tebe. Paradoxně nejlepší tyhle vysílače jsou tam, kde to zlo sídlí v Americe. Já to tam coast to coast, já vím, tyhle ty všechny, ano. No, tam jako jsou neuvěřící. Ale je stopujou taky, bohužel, taky je stopujou, že jo, protože pokud jasně, se dostávají do nějakých pocitností poslechu nebo skouknutí, tak prostě v určitých momentech je blokujou. Ano, pokud ano, se začne být takzvaně blokujou, ale taky likvidujou. Ale já jsem chtěl vědět tady v Evropě, víte, jestli to tady, jak to vypadá tady v Evropě. Mě by zajímalo v Rakousku, v Německu. Já vím, že v Maďarsku něco takového je taky, v Rakousku, v Německu vůbec netuším. Nebo třeba v té Itálii, nebo tady v těch Francii a tak, jestli tam něco takového je. Ano, protože v tom Polsku docela tomu věřím, ale tady na tom západě, to by mi fakt zajímalo. To neposloucháte nahoru, nemáte informace, paní, já nevím, jak se jmenujete, z Londýna. Beata. Paní Beato, jak je to na tom západě, třeba v tom Německu, Francii, třeba i v té Itálii, Španělsko? Bohužel ne, můžu se podozvědět, mám známý v Itálii, kde si voláme a ptám se, jestli to opravdu je tak okrutní, jak to vypadá a jako to, co poslouchám, aspoň z lidí, kteří jsou trošku, nevím, vědomější, že tak řeknu, že prostě je to jedna velká panika, dělaná celou věc. Teď jsem nemyslel jako konkrétně, co se týče koronaviru, ale vůbec, jestli existují alternativní rádia, weby, televize ano, a podobně v těchto zemích, jo? Dobře. Ano. Tak to jsem moc rád. Škoda, že nejsme schopni spolupracovat. Tady je ta bariéra, si myslím, jazyková dost velká. Já vám napíšu, na Skype vám napíšu, takže možná něco z toho vymyslíme, že bychom dali něco dohromady, aspoň možná přeložit vám nějaké zajímavější pořady, nebo prostě dát nějaké informace. A dřív, aby jsme o sobě věděli a mohli spolupracovat. O to mi tu jde, protože to by bylo velmi dobrý, ale mám obavy, že ta jazyková bariéra a dokonce i ten stav toho uvědomění si, toho poznání je na tom západě podstatně horší, mám takový tušení, než tady v těch bývalých východoevropských státech. Protože oni na tom západě to poznání o tom, co se tady dělo vlastně, nemají. Oni si myslí, že to tak skutečně má být, když to my máme tu ohromnou výhodu, že jsme si prošli něčím jiným a můžeme srovnávat. Oni ne. No, já taky. No, tak vidíte to. Takže vy můžete srovnávat a věřím tomu, že mnoho těch Angličanů, že vám prostě nerozumí, když to takhle začnete srovnávat, protože oni to neprožili. Nerozumí a patrně asi nebudou mít problém. 100% Angličanů, 100% ne, protože to jsou lidi, kteří nemají zeleného ponětí, co to byla doba komunismu. No právě. To jsou lidi, kteří byli úplně v jiném světě a všeobecně tak jako většina Angličanů nemožná co generalizovat a dávat těchně do jednoho pytla samozřejmě, ale většina Angličanů to je čisoc, prostě z Evropy, jak oni říkají, že jsme z té výhodní Evropy, protože geografie jim nic neříká, tak my jsme úplně prostě, já nevím, no, mě tu horšího, no, máme jasně, domů a tak podobně, tak, takže to tak, asi potom Brexitu. A přitom, paní Beato, dalo by se říct, že to je všechno úplně jinak. A je tímto... to všechno úplně jinak, ale já to vám můžu říct ještě tak všeobecně na ten bývalý postkomunistický blok, že tak řeknu, všechny ty naše státy,
Česko, Polsko, Slovensko, Maďarsko, všechny ty naše okolní státy, to, co se děje i v té politice, tak všude to máme to stejný. Všude nám zlikvidovali ten nemocnice, jasně. Všude nám zlikvidovali ten průmysl, všude nám zlikvidovali všechno. A třeba v takovém Polsku je to horší, že tam ještě do toho zasahuje kostel, jo, kde já jsem Polka, ale považuji, že prostě většina těch lidí to prostě chodí do středověku, to se týče toho, to absolutně nemá nic, jako, a to má ale obrovský vliv na tu politiku a na to všechno. Určitě, určitě, určitě. Ale všude je naprosto to samé. Všude dobře. Je naprosto to samé. Já vás musím už zastavit, protože jsem rád, že jste mi tyto informace dodala. Napište mi někam ty věci, o kterých jsem vás žádal, a my budeme muset končit. Já vám moc děkuji, paní Beato, a mějte se moc hezky. Děkuji za zavolání. Nashledanou. Nashledanou. Máme tu ještě jeden telefon. Já ho ještě vezmu, protože my asi budeme muset trošku přetáhnout a potom se ještě vyjádříte vy. Ale nejdřív ten telefon, jste ve vysílání, prosím. Tak a tam někdo poslouchá z rádia. Haló, jste ve vysílání. Tak to je ono, zase někdo poslouchá z rádia a neví, že to je zpožděný. Tak haló, dobrý den. No tak máte poslouchat z telefonu a ne z rádia. My už tady čekáme minutu na vás. Hezký večer, jste vysílání. Vypněte si to rádio, to je spožděný tam. Dobrý, tak už to mám vyplé, slyšíme tak, se, jo? Ano, slyšíme se z toho vysílání, prosím. Tady je Marie, poslouchejte. Já teda jsem vás chtěla říct k tomu, že v Rakousku není žádné takové co alternativní rádio nebo něco takového, takže to vím 100%, protože tam žiju. Ale já mám ještě jiný dotaz. Kvůli tomu třeba, kdyby měla nastat nějaká ta krize a že by třeba nebylo na ty nájmy a tak dále. A teď po mě stupně jsou. A teď já vám řeknu, abyste tomu dobře rozuměl. Třeba jsou multimilionáři, pak jde míň, jako, ale všichni jsou odkázaní, nebo třeba ty multi, tak ty ani tak moc ne, ale hodně takových těch bohatých jsou odkázaní vlastně na nás, že vlastně, když nezaplatíme něco, nebo tak, tak potom nemají. Mě by zajímalo, jako vlastně, jak by se toto prolínalo vlastně všechno. No samozřejmě, že to je problém. To je velký problém, ale víte co, když žijete v tom Rakousku, tam lidi nemají pocit, že přijde nějaká ohromná krize? Ne. Nemají. To je zvláštní. Neznáte, to jsou úžasně takový klidní, takový, já nevím, já bych vám to řekla, to jsou zvláštní lidi, to jsou prostě, víte co, někdy v novinách bylo napsané, oni jsou hrozně závislí na Německu, hospodářsky, a tam bylo napsané v těch rovinách. To je jedno, jak my budeme hospodářit, když se bude Německu dobře dařit, tak půjde i u nás dobře. Prostě, jako oni jsou takový vlastně hrozně klidní, skoro vůbec nic nerozná, že strašně taková zvláštní nátura to je. Takže jo. Tak dobře, tak díky moc. Děkujeme. Máme tu ještě další telefon ze zahraničí a mě to docela zajímá, ty informace ze zahraničí, jaký jsou tam. Dobře, já si můžu ještě, já vezmu ještě ten telefon další. Děkuju moc, nashledanou. Já ještě vezmu, protože mě to opravdu zajímá, co mi řeknou ze zahraničí. Takže to vezmeme toto. Tak hezký dobrý večer. Dobrý večer. Jste ve vysílání přímo, prosím. No, já teď chci oponovat, jsem neslyšela všechno, protože jsem musela vypnout komputer, tady je Mirka z Itálie. Itálie, ano. Ale chtěla jsem oponovat paní, co mluvila o Rakousku, protože si najděte na YouTube Martin Selner. A to je nějaký alternativec, jo, který tam vysílá, no? Ano, Selner, Martin Selner, a je to právě rádio, které říká, ne rádio, ale i přes televizi. Ano. To je, jsou to na YouTube, jak se to řekne,
Promiňte, já špatně mluvím už teď. Je v pořádku. To je kanál, nějaký kanál vysílací. Je tam, ano, je tam spousta kanálů i z Německa, protože já tohle to všechno sleduju. Který vysílají jakoby live, jo? Nebo který to mají jenom nějak live vysílají? I live. Dobře, protože to je důležitý. Aby to bylo interaktivní. Ano, všechny zdravím a je to i v Německu, i všude, takže i tady v Itálii. Pokud jsou to live, děkuju. A jinak, když voláte z té Itálie, z který pak části voláte, vy tam máte zapnutý to rádio, to vás tam blbne. Prosím vás, jak to tam vypadá? Je to tam skutečně tak hrozný, nebo... No, je to docela špatný a je tady hrozná, já nevím, jak bych to řekla dobře, hysterie. No, hysterie, přesně tak, hysterie. Dneska jsem šla tady nakoupit a to já bydlím na vesnici nedaleko Neapoli a tam policajti do krámu vás nepustí, jenom po třech lidech. Musíte si koupit masku, která ale k ničemu nefunguje. Ano. Ale před obchodákem je spousta, já to budu upřímná, řeknu to, negrů. Ty vám ani si nemůžete vzít košík, protože ten košík oni vám hnutí a pak ty, když už nakoupíte, jedno euro. Za to, jo? A já jsem tam přišla a když jsem to viděla, tak jsem, protože teď už chodím nakupovat tak spoledne, protože všichni tady obědvají a já jsem přesvědčená, že už je tam málo lidí a dneska prostě nebyla šance jít nakoupit. A byli tam ty dva policajti, já se neudržela, tak jsem jim řekla, jako ať se na mě nezlobí, ale že my jsme normální lidi a ty negři, to je jako pohoda, ty nemáš žádnou roušku, nemusí mít. A policajt na mě začal jako gestikulovat a začal si dělat přes obličeje, jako přes pusu prst, abych jako byla sticha, že to nejsou žádný negři, to jsou Američani. Tak tady jsme u toho. Ano. Takže, to je paráda. Abyste věděli. Takže to je stejný. A už je to i tady i na jihu Itálie. Dobře. Bohužel. Děkujeme moc. Naschledanou, děkujeme. Naschledanou. Hezký večer a dobrou noc. A zavolejte zase s nejnovějšíma informacema k nám, aby jsme věděli. Děkujeme, naschledanou. Tak jo, naschledanou. Tak, pánové, sice už máme 5 minut přes, ale já vám ještě musím nějaký ten prostor dát. Tady bylo docela zajímavých informací ze zahraničí, jsem velmi, velmi, velmi rád. Co na to říkáte? Ještě postupně a pak to ukončíme. Tak nejdřív, Milane, ty jsi byl takový aktivnější do toho vstoupit, prosím. Jenom čerstvá informace z Itálie, co tady čtu. V Itálii se zastaví veřejný život, zavřou všechny bary, restaurace a další podniky. Všechno kromě obchodu s potravinama a lékáren. Takže to je jako řízená likvidace ekonomiky. No, to je ono, no, přesně. Kdyby to byla normální chřipka, tak se nic neděje. Odezní to tak nebo tak a nic se neděje. Vzhledem k tomu, že to je povýšený na koronavirus, je to likvidace. Tak, přesně. Dobrý, ještě něco k tomu? Bylo to všechno? Co říkáš na ty informace z toho zahraničí? Jako, to je docela zajímavý, já jsem netušil, že to tak to je, že tam jsou ty různý alternativní, ale i když tomu moc nevěřím, že na tom západě, jak říkala ta paní z Rakouska, že tam něco, že tam nejsou, jo? Jako paní z Itálie říkala, že jo. Nevím, no já si myslím, že tam toho moc není, ale budiš, dobře. Tak, chceš k tomu ještě? Ne, já už musím jít. Dobře, teď musíš jít. Tak děkujeme moc, Milane, měj se hezky. My to s Oldou teda dojedeme. Díky za 14 dní. Ahoj. Tak, Oldo, teď si tam ještě ty na řadě. Co já ty na to nic. Povídáš? Já už nic, já už jenom, že si budu muset mejt ty ruce i v každej sudej měsíc, nejenom v Lichrej. Že se začnu nalývat alkoholem, protože on ten koronavirus ho nemá rád, jelikož mu spouští nějaký ten obal.
No a pak to bude chtít občas jít do nějaký sauny nebo páry, že on nemá rád teplíčko. No a čerpat energii života, chodit s přírodou, přijímat sluníčko, energie a snažit se vydržet pozitivní myšlení. Ale na té Itálii je vidět, že prostě ten strach se rozvíjí skutečně zcela záměrně, aby se to dostalo až do této krajní fáze. Já tím nechci podceňovat a zlehčovat ten koronavirus, ale rozhodně to má takovou publicitu, to šíření strachu, jako kdyby vypustili z těch laboratoří to nejhorší, co mají. Přesně tak. Přesně tak. No, dobře, tady jenom bylo krásný, jak říkala paní o těch policajtech, když řekla ty negří tam a oni jak o tom se nesmí mluvit. No, to je ten hlavní pruser, tato korektnost, to je ten průšvih, to je to, co nás drtí, co nás zahubí úplně. Takže, vážení posluchači, my budeme končit s tím, že koukám, že v Česku teda už je tady 94, tak už jsme se dostali 91, myslím, už je 94. Koukám tady na to globální počítadlo, tady, kde to tady je na internetu. No, takže... Ty žijí teda na krev, takže to je 95 už. 95. Hele, víš, ono to je zase tak. Tady se kontrolují pouze lidi, kteří přijdou z Itálie. Víceméně teď, z problémových oblastí. U těch se najde většina těch nákaz toho koronaviru. Ale ty ostatní, kdy všichni ostatní, který mají třeba jenom tu běžnou chřipku nebo tu horečku, tak ty ho můžou mít zrovna tak, ale ty se nekontrolujou. A u nich je to chřipka. Když to u těchto je to samý onemocnění koronavirus. Jo, COVID-19. Jo, takže v tom je ten rozdíl. Jo, jestli jste byli v Itálii, je to COVID. Jestli jste tam nebyli, je to chřipka. Tak, kde jsme, sakra? O co tady jde? Jo? Takhle to berte. Měj se hezky, já už musím taky končit. Ano, máme 10 minut po 23. Já už taky musím končit, už mi tady píše, kdy končím. Takže už končím do minutky, to předám dalšímu vysílání. Takže, Oldo, ještě jednou tobě moc děkuju a s vámi, vážení posluchači, se uvidím já zase až pondělí. Dneska tento týden mám krátký jenom, takže až pondělí. Mějte se moc hezky a držte se a nepodlehete té panice. My jsme rádio, který nedělá tu paniku. Oni nám vždycky říkali, že vytváříme paniku a doví co všechno. Naopak, jak vidíte, děláme pravý opak. Takže nashledanou, dobrou noc, končíme. Ahoj, Jeldo. Ahoj.